Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Krásný, příjemný, dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Svítek, posloucháte Svobodný vysílač nebo kanál YouTube, ve všech případech vás zdravíme, vítáme vás u našeho vysílání. A doufujeme, že dnešní téma bude pro vás dostatečně atraktivní pro to, abyste nás vyslechli až do konce, protože to, co budeme dnes probírat, je velmi důležité pro nás všechny. Vláda totiž bude projednávat návrh ústavního zákona z dílny Ministerstva zemědělství, který má chránit vodu a vodní zdroje v Česku. Ústavní zákon svou atraktivní formou vypadá velmi přitažlivě. Ovšem ve skutečnosti jde o trojského koně, který zakonzervuje zisky z vody zahraničním koncernům typu Veolie na věky. Vše kolem vody zaplatíme nakonec vždy pouze my, občané. Pokud podle tohoto ústavního zákona zaplatíme přehrady, infrastrukturu, dodávky a vyčištění vody, musí nám ústava garantovat to, že to, co do vodárenství vybereme na vodném a stočném i zdaní, skončí opět ve vodárenství a nikoli na účtech překupníků ze zahraničních koncernů. Toto ovšem v ústavním zákoně obsaženo není. Jakou levotu na nás poslanci chystají? Jde o nebezpečnou hru prznění ústavy podle zadání zákulisní vodárenské lobby a posvěcenou politiky? Pokud nezahrneme do ústavního zákona základní premisu, že my ovládáme peněžní toky zisků z vody, potom faktickou moc u nás drží pevně nadnárodní koncerny a korporace. Všechno ostatní je pouze trapné divadlo předstírání, že tomu tak není. A právě o tomto návrhu ústavního zákona si budu dnes povídat na Svobodném vysílači se zakladatelem Naračního fondu Pravda o vodě, inženýrem Radkem Novotným. Radku, vítejte u nás, hezký večer. Hezký večer. Bavíme se tu o novém ústavním zákoně, který by vnesl nové uvažování o vodě, o vodních zdrojích, posvětil by některé nové procesy, které už by bylo velmi těžké odvolat a znovu přepsat, protože jde o ústavní zákon. Nicméně, i když tento návrh zákona pochází z pera Ministerstva zemědělství Miroslava Tomana ČSSD, byl podle vás ten základní cíl nebo záměr ministerstva čistě hnaný touhou narovnat pokřivený systém ve vodárenském odvětví nebo průmyslu v Česku, anebo tu převážely jiné, řekněme, temnější zájmy, k těm se konkrétně potom dostaneme jednotlivě a detailněji, ale v úvodu bych chtěl vaše všeobecné shrnutí. Jaké máte z tohoto návrhu takového ústavního zákona pocit? Dívejte, já od roku 2016-15 jasně deklaruju požadavek Nadačního fondu anebo tehdy ještě projektu Pravda o vodě ústavní ochrany občanů, to znamená právo občanů na vodu, zakotvit v ústavě. A tehdy, když jsme s tím poprvé přišli, tak se všichni smáli. Někteří senátoři říkali, že to nikdy do ústavy nepatří, poslanci a podobně, že něco podobného je prostě nesmysl dávat do ústavy a tak dále. Ale my jsme říkali, prosím vás, podívejte, co se tu děje posledních 20-30 let kolem vody, podívejte, co se děje v Evropě kolem vody, podívejte, co se děje ve světě kolem vody. A pokud tohleto nezakotvíme do ústavy, tak nemáme šanci v těch podřízených zákonech v podstatě nic konkrétně garantovat těm lidem. A díky tomu, co se tu stalo za posledních 20 let, jsme se dostali do nějakého systému, který my nazýváme dobývání renty, a v tu chvíli to už nikdy nepůjde napravit, když to nebude v ústavním zákoně. To znamená, já jsem jednoznačně proto, že jeden z důležitých principů, které je třeba zavést nebo realizovat, je úprava ústavy. A proto vítám jakékoliv kroky politiků, politických stran, které tímto směrem jdou. Toť vše pozitivního a teď to B. To B zní, když se podíváte na jenom jednoduše logický princip studna na vašem pozemku a to, jak s tou vodou nakládáte, jak se o ní musíte starat, jak ji musíte vybudovat, tak samozřejmě každý obyčejný člověk, který někdy něco podobného dělal nebo přiváděl vodu, tak ví, že prostě s tím je spojeno spoustu nákladů na to, abyste tu studnu vůbec jako mohli zřídit, plus samozřejmě měl na ní povolení, pak abyste z ní mohl čerpat, abyste případně, když tu vodu z té studny používáte do kanalizace, tak zase za to zaplatíte a podobně, tak je logické, že když tohleto realizujete, tak to chcete mít všechno ve své vlastní správě a platit jenom to, co musíte. Tu vodu potřebujete, takže za ní zaplatíte.
A ta prostá logika, která platí pro každou studnu, který má každý občan, nebo kteří mají občané u sebe, jako u domu a podobně, tak samozřejmě musí platit i v tom velkém světě, mikrosvětě, makrosvětě, ty zákonitosti platí stejně. A my to takhle nastavené nemáme a ten ústavní návrh, tak jak je dneska postaven, to rozhodně nerespektuje, protože my za posledních 20 let máme systém nastavený tak, že 70% až 70% tržeb z vodného a stočného na konci celého toho vodárenského odvětví bez povinnosti do něj investovat mají v rukou zahraniční firmy. A na začátku toho vodárenského odvětví, kde se budujou a kopou ty studny, je to dneska postavené tak, že ze zákona to má povinnost v podstatě financovat města a obce nebo jejich městské vodárny. A tento návrh ústavní říká dokonce, že ústava garantuje k těm koncernům, že to bude ze zákona muset financovat stát. Takže v tu chvíli jsme díky ministerstvu zemědělství a Fondu národního majetku v roce 2002, nakonec toho odvětví nasadili soukromé penězovody a teď těm soukromým penězovým tímto návrhem, pokud bude přijat v této podobě, budeme garantovat, že jim budeme financovat investice. A oni do toho nemusí investovat. A oni jsou v pozici, kdy jsou jenom provozovatel, to znamená, oni nemusí investovat, oni naopak budou participovat na tom, že my jim ty investice postavíme, my jim zajistíme to, že ta voda tam poteče, i když bude dražší náklad, i když bude nutno vybudovat přehrady, a oni na tom budou dále profitovat. Jo, jo. Já si myslím, že to je v podstatě už dnes v některých momentech skrytá veřejná podpora. Konec konců Evropská komise odmítla řada těch systémů, které se zavedla, o tom jsme se bavili v minulých pořadech, financovat, dotovat, protože by právě docházelo k zneužití dotací ve prospěch generování zisku soukromých firem. A my v podstatě v některých momentech říkáme, že ta Evropská komise je úplně nám jedno, jestli dochází k zneužívání veřejných financí, protože my vlastně se teď k tomu ústavně chceme zavázat. Já na rovinu ne a myslím si, že by se k tomu neměl zavázat žádný soudný poslanec a senátor, protože tím by zavázal k tomu všechny občany. Naopak tvrdím, že tak, jak je to navrženo dnes, je to sice velmi, velmi chytře a řekl bych retoricky velmi precizně připraveno tak, že laik, který nečte pořádně mezi řádky nebo nezná souvislosti s minulostí a v tom, jak je to nastaveno, tak se v tom nevyzná. Takže vlastně má pocit, že schvaluje něco dobře, protože řešíme přece to sucho pro občany, to bude krásné, že to všechno bude ten stát garantovat. Jenomže ten občan, který je neznalý nebo nemá o tom povědomí, tak neví, že na konci toho odvětví je ten soukromý sektor, který tam si v podstatě z toho udělal vlastní kšeft nebo biznis díky politikům a často díky protiprávnímu jednání politiku. Jo. Takže můj názor je, ústavní úprava je nutná a potřebná, říkáme to 5 let předtím, než s tím teďka někdo přichází. Výsměch skončil tím, jak nás k tomu tlačí situace s potřebou zadržení vody v krajině a řešení sucha, ale to, co přichází teďka, není komplexní řešení, které by bylo z hlediska potřeb, co má být v ústavě zachyceno správně, protože nám to dává jenom povinnosti a nedává nám to žádné práva. To znamená, povinnosti žádná práva, to je v podstatě leitmotiv, který bude protkávat náš dnešní rozhovor, jaké povinnosti z tohoto nového ústavního zákona, návrhu ústavního zákona plynou pro český stát, ale žádná práva na druhou stranu. Takže samé povinnosti, žádná práva. Slyšeli jsme jakési všeobecné shrnutí ohledně tohoto nového návrhu ústavního zákona, který potom bude projednávat vláda České republiky. Ten návrh ústavního zákona, respektive Poslanecká sněmovna bude schválit. To je návrh ministerstva a schválí ho poslanecká sněmovna, následně do senátu, následně zpět možná do poslanecké sněmovny a potom ještě podepisuje prezident, jo? Ano. To není návrh vládní, to je návrh ministerstva. Aha, přímo ministerstva, jasně. Ten návrh ústavního zákona, respektive jeho důvodová zpráva, je velmi obsažná, ale nezasvěcenému laikovi, tak jak jste řekl, by se mohlo na první pohled zdát, že se tu skutečně dbá na fenomén sucha, atributy boje se suchem, ošetření vodních zdrojů, péče o vodu. Ono je to celé tak trochu psané velmi vznešeně. Ohánějí se tu odpovědností vůči budoucím generacím, posilování ochrany životního prostředí. Voda představuje nenahraditelnou základní podmínku života na Zemi. Ale jak praví přísloví, ďábel je skrytý v detailech.
Jaké jsou ty indicie, které vám rozblikaly v hlavě varovné světelko? Pozor, ten záměr není tak vznešený, jak se může na první pohled zdát. Myslím teď tu důvodovou zprávu, protože ten samotný návrh ústavního zákona zahrnuje zhruba 11 článků, není tak rozsáhlý jako právě ta důvodová zpráva, což právě ona je možná i zajímavější. Popisuje se tu, jak spolu s Dánskem máme nejnižší disponibilní zdroje vody na jednoho obyvatele v České republice. Predikují se tu scénáře změn klimatu. Je to psané, jak jste řekl, velmi čtivou formou. Dívejte, důvodová zpráva, ten návrh toho zákona, samozřejmě ústavní návrh, zákon není rozsáhlý, to jsou opravdu jako pár paragrafů, které jsou zásadní, a oni ty, které jsou vydefinované, jsou tam poměrně dobře vydefinované. Jediné, co tam schází, je ta logika toho práva. Jo? Tam je dobře vydefinovaná ta povinnost, relativně dobře vydefinovaná ta povinnost, a zcela tam schází to právo. To znamená, když se budeme bavit o tom, že máme povinnost zajistit, že stát je povinen zajistit, stát musí dělat něco, tak tam musí být taky vydefinováno to, že pokud se bavíme o vodovodech a kanalizacích, tak se musíme bavit taky o provozování vodovodu a kanalizací. A to tam zcela chybí. A v té důvodové zprávě, jak jste řekl, je vidět, že to píše někdo, kdo ví, co píše, protože on se tam v podstatě zabývá na, teďka nevím, ať neřeknu úplně nepřesnost, ale 24 stránek si myslím, že tam přesně je, které se zabývají problematikou boje ze sucha. Jo, to znamená, dozvíte se spoustu informací o tom, že nám roste teplota vody, že nám klesá hladina podzemních vod, že nám klesá, že se objevilo hydrologické sucho, to znamená, že nám v řekách teče málo vody, že nemáme moře, že k nám nepřitéká žádná velká řeka a že Die má prostě kritický stav vody. To všechno je, prosím vás, pravda. Na těch 24 stránkách jsou uvedeny fakta, která jsou z hlediska toho vodárenského hydrologického pohledu jako správné, a v podstatě ve všech těch lidech, kteří si to přečtou, to vybudí jasnou logiku. Ten zákon je třeba přijmout. Ano, jo? Ano. Ale když se na to podíváte potom, když to čtete po druhé, po třetí, tak se začnete říkat, že jsou tam některé věci, které proti sobě jdou, protože v některých ustanoveních je napsáno, že se musíme zabývat jak problematikou podzemních vod, ochrany podzemních vod, tak problematikou povrchových vod. A nakonec zjistíte, že v dalším usnesení už je rovnou řečeno, podzemní vody vůbec nebudeme řešit, protože je to vlastně neumíme, a budeme řešit jenom povrchové vody a postavíme přehrady. Já to jsem, prosím vás, samozřejmě hodně zjednodušil, ale princip je tam prostě jasně řečený. Jo? A v okamžiku, kdy se bavíme o přehradách, tak a bavíme se o tom, že na 24 stránkách někdo popisuje současný stav, tak samozřejmě, když někdo řekne, řešením jsou přehrady, a já netvrdím, že přehrady nejsou jedna z části toho řešení. Oni samozřejmě část toho řešení jsou. Ale ne to, že to vyřeší všechno, tak byste očekával, že v té důvodové zprávě bude řečeno, opouštíme podzemní vody, přicházíme povrchové vody, postavíme tolik a tolik přehrad s takovým objemem, očekáváme, že objem srážek se sníží o tolik, očekáváme, že teplota vzduchu a v teplých letech, nebo v těch letech, kdy prostě hřeje to slunko, stoupne v průměru o tolik a odpar z polí lesu a vodní plochy se zvětší o tolik. Když to sečtete, bude nám chybět tolik a tolik vody a my tu vodu zajištíme v tomhletom objemu tady v přehradách. Prostě normální logika trojčlenka, jo, když to zjednoduším do tohoto. A v tu chvíli dají se na papír čísla, která jsou za prvé kontrolovatelná, za druhé ověřitelná a za třetí dokazují smysluplnost toho návrhu. To znamená, že nám budou stačit postavit tyto přehrady a zajistíme opravdu dostatečné množství vody pro to, pro ty občany, pro ten průmysl, pro to zemědělství, protože to není jenom o zásobování vodou, ale bavíme se i o ochlazení přehrad, jaderných elektráren a vůbec elektráren, a zjistíte, že tu vodu potřebujeme i k jiným věcem. No a v tu chvíli, kdyby tohle to bylo, tak by někde bylo stanoveno, že ten návrh má nějakou logiku a nějak funguje, ale tyhle údaje tam nenajdete. Tam najdete jenom ten popis toho hrozivého stavu dozadu a dopředu řekne, tam je jedna jediná částka, kdy je na jednom listu, na jedné straně je řečeno, že se předpokládá, že objem investic bude 30 miliard, což je nesmysl, protože 30 miliard se předpokládá, že bude investováno na to, abychom dohnali ten problém s tím suchem, že musí být investováno řádově ročně, jo, do problematiky řešení sucha.
No a v tu chvíli začnete přemýšlet, kdo to psal a proč to je napsané, jak to je napsané a začnete už o tom textu přemýšlet jenom jinak, než jenom, že se na to díváte z pohledu toho, že někdo popisuje, že máme problém. My ten problém skutečně máme, protože začnete přemýšlet, jestli ta ústavní úprava, tak jak je navržena, něco řeší, protože vy vlastně vypíšete biankošek ministerstvu zemědělství na to, že bude stavět přehrady, ale vůbec netušíte, kolik přehrad, jak ty přehrady, jaký bude ten poměr investic k zadržené vodě, jak ta zadržená voda bude řešit ten problém, který očekáváme s tím suchem. A v tu chvíli, když vám tohle docvakne, tak pochopíte, že to je psáno úplně z jiného důvodu, tak jak je to psáno. Jo? Protože když už potom si dáte do srovnání to, že podzemní vody a povrchové vody v rámci zásobování obyvatel jsou řádově v poměru 50 na 50 v České republice. On je o něco nižší ten podíl těch podzemních vod, ale berme, že je to 50 na 50, ať se to dobře počítá. A přečtete si důvodovou zprávu a v důvodové zprávě je toto konstatováno, ale následně řečeno podzemní vody nebudeme řešit, tak v tu chvíli vám vlastně dojde i další faktor, že jednak neříkáme, o kolik se zhorší ta situace s tou vodou, kolik vody budeme potřebovat, kdyby zadržet víc, a už vůbec neříkáme, jak nahradíme těch 50% z těch podzemních vod, protože už dnes je ta kritická hladina těch podzemních vod. A možná si posluchači uvědomí jednu věc, že všude v médiích v poslední dobou slyšíte, že se městům dávají dotace na to, nebo obcím, aby prohloubili vrty. Jenomže to není systémové řešení v okamžiku, kdy nám ta hladina pořád klesá. Jo? Takže my jako kdyby, neříkám, že nemáme těm lidem pomoct, to v žádném případě, ale není to systémové řešení, protože systémové řešení je ochrana půdy a samozřejmě zajištění toho, že nám ta voda tady bude fungovat, v podstatě ty přehrady máme, protože pole, pokud má dobrou strukturu půdy, fungují jako přehrady. A samozřejmě díky tomu, že existuje prostupnost půdy a systém, který sice trvá déle, ale je o to taky vytrvalejší, doplňuje ty podzemní vody. Jo. Takže tohle to jsou věci, které když si přečtete v té důvodové zprávě, tak najdete zásadní rozpor, který zjistíte, že to je biankošek. Na něco, co tady není ani vydefinované. To znamená, je to takový biankošek na to, že někdo bude utrácet státní peníze a nikdo nikdy neskontroluje, jestli je to dobře. No a poslední věc, kterou k tomu v této souvislosti řeknu, je, my už jsme ministerstvu zemědělství jeden biankošek dali, to je možnost zastupovat Fond národního majetku v letech 2096 až 2005, než se zrušila zlatá akcie. A on zastupoval zájem státu právě na konci toho odvětví, u toho provozování. A ministerstvo zemědělství jako zástupce Fondu národního majetku v řadě případů hlasovalo proto, že zisky a peněžní toky z vody ovládnou koncerny a vědělo, že to je jediný zdroj pro financování obnovy té infrastruktury. Takže díky tomu já mám, a pozor, já jsem ministerstvo zemědělství na to v roce 2002 upozornil, že se tady dějí, že tohle to k tomu povede, že nás to připraví o dotace, že nás to připraví o zisky. Bylo mi řečeno, že berou na vědomí a za 3 týdny na to mi zhořelo u domu auto z garáží. Jo? Takže právě proto říkám, že těch indicií o tom, že ministerstvo zemědělství nepracuje tak, jak by mělo pracovat pro občany, a že vydávat biankošeky je obrovské riziko a rozhodně v tom případě je tenhle návrh pro mne v pozici, kdy ho nedoporučuji přijmout žádnému poslanci a senátorovi do té doby, dokud v něm nebude zakotvena i ta příjmová stránka, že přechází opět do rukou státu, měst, obcí nebo jejich společnosti, které ovládají. A v tom případě je logické, že se zavážeme něco financovat a lidem budeme garantovat jednu věc, že každou korunu, kterou zaplatí do ceny vody nebo za vodu nebo z daní a bude to souviset s investicemi do infrastruktury, tak opravdu v té infrastruktuře skončí. V opačném případě je to prostě past, kdy si zase někdo bude říkat, z rozpočtu potřebuju 30 miliard, pak zase potřebuju 50 miliard a vy vlastně nevíte, jak efektivně ty peníze jsou vydávány a jestli vlastně něco řeší. Ten návrh ústavního zákona, ačkoliv v něm nejsou ošetřené ty základní předpoklady garanta státu, který bude dohlížet na finanční toky zisků z vody a tak dále, k tomu se postupně dostaneme, tak on nevypadá právě úplně špatně. Třeba 3. článek garantuje občanům přístup k pitné vodě, 4. ochranu vodních zdrojů, článek 5
ukládá státu a územním samosprávním celkům, aby zajišťovali ochranu vodních zdrojů sloužících pro hromadné zásobování obyvatel pitnou vodou. Takže mnohé z těch článků návrhu ústavního zákona nezní špatně. Kdo myslíte, že byl tedy tím navrhovatelem zákona, nebo respektive zadavatelem, navrhovatelem ministerstva zemědělství, ale zadavatelem toho zákona? Protože právě, jak jste řekl, ten zákon je psaný velmi čtivě, velmi atraktivně, že navozuje dojem nebo iluzi, že opravdu se s tím suchem bojuje. Ono se ve skutečnosti opravdu bojuje, jenže na úkor státu, a nestarají se to právě o ta práva státu, který by měl být nad dohlížením toho, kam putují ty zisky z vodného a stočného a zdaní, které vlastně vybereme na placení z vody. Dívejte, říkáte velmi, velmi dobře, říkáte jednu věc, že to gro toho zákona je napsané dobře. Jo, to znamená, ono konec konců ta důvodová zpráva se na 8 stran, ona má dohromady tuším 35 stran. Z toho myslím těch 24, 23 je věnováno popisu toho stavu, že máme sucho. Dalších 8, 10 je věnováno tomu, že to legislativně jde ošetřit. Prosím vás, to, že to jde legislativně ošetřit v každé demokratické republice, kde funguje právní systém, není to prostě jenom hra na demokracii, jde legislativou ošetřit v podstatě všechno, pokud je zájem legislativců na toto ošetřit. To nemusím písemně zdůrazňovat, že to jde, že? Tak já rozumím tomu, že někdo chtěl, aby tam bylo doloženo to, že to třeba v zahraničí funguje někde Slovinsko, Polsko, Slovensko, já nevím, Francie, kdo jak to má nebo nemá. Z druhé strany i tam jsme našli takové zdůvodnění, které mi zrovna nesedí, protože v případě Slovenska, já znám jako podrobně úpravu slovenskou, co se týká zákonu a nebudu tady tím nějak úplně zatěžovat, ale podstatné je, že je tam konstatována věta, ano, Slováci to mají ošetřené, ale pro nás je to nevhodné. Prosím vás, naopak, já si myslím, že by, když už tady vám uvedu 4 příklady, tak řeknu těm poslancům, bude to projednáváno na prvním čtení, máte to tady u našeho nejbližšího souseda, konec konců je to náš v podstatě bratranec, který vycházel úplně ze stejných podmínek, to má ošetřeno tak a tak. Náš názor je třeba, že to nepotřebujeme, ale je to takhle a takhle, podívejte se na to a když tak přijďte s návrhem pozměňovacím, který i něco z tohohle toho tady do té úpravy zapracuje. Jo? A takhle bych v podstatě vybral asi 4 rozumné věci. Izrael to má úplně nejlíp podle mě, ale určitě bych se nebránil ani tomu Slovensku nebo Slovinsku a podobně. Jo? Takže znamená, i tady mi to připadá takové, že se už jenom zdůvodňovalo, aby se zdůvodnilo, aby to vypadalo dobře a aby ty základní informace řekly, že to opravdu legislativně upravit jde, ale to je jasné, že to jde. O to nepotřebuju v důvodové zprávě 8 stránek, anebo když už, tak bych tam chtěl mít detaily toho, na základě jakých doporučení, z kterých států čerpali tu myšlenku, že by to tak mělo být. A oni kdyby do toho šli touto cestou, tak se právě to, co jsem řekl na začátku toho pořadu, nejspíš objeví, jo? Že samozřejmě ty, kdo to ošetřují, to potom chtějí mít celé v rukou, a ne, že si vemou do rukou jenom povinnosti. Jo? Takže to je ta asi zásadní věc v tom, že legislativně to zní dobře a je čas toho připravena opravdu dobře. A když se zamyslíte, tak je jasné, že zadavatel zadal těm právníkům nějaké zadání a oni vůbec, ti lidi, kteří dělali a připravovali tu legislativní úpravu, podle mě vůbec netuší, že na konci toho 70% drží někdo jiný. Jo? Takže zadání nebylo. Dejte tam, že budeme mít práva i povinnosti. Tam bylo zadání, bylo, že bude mít povinnosti a my už potom si zdůvodníme těm lidem pěknými slovy, proč ty povinnosti přebíráme. A teď si uvědomte jenom jednu věc, nebo lidi to asi tuší a ví, prosím vás, všechno kolem vody, infrastruktury, přehrad, provozování, dodávek, čištění, řešení, zadržení vody v krajině, řešení léku, čištění jedů z vody, zaplatíme pouze a pouze my. Nikdy žádný koncern, nikdy žádná rozvojová banka a už vůbec nikdy žádná politická strana nebo nějaký politik. To znamená, v okamžiku, kdy je to takhle, tak v tu chvíli já říkám, že pokud tam budeme se ohánět těmi krásnými slovy, která ta důvodová zpráva začíná, a tou preambulí toho zákona, která tam je, tak těm lidem musíme garantovat, že ty jejich peníze skončí v tom odvětví. V opačném případě je to fakt jenom hra o tom, že těm lidem něco nabulikujeme a pak prostě z té státní kasy uděláme dojnou krávu.
Hovoří zakladatel Nadačního fondu Pravda o vodě, inženýr Radek Novotný, Svobodný vysílač vaším průvodcem, a doufejme, že nás budete poslouchat i po dobu dalších minut po písničce, kdy budeme pokračovat dále v našem povídání. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, který vám přeje příjemný poslech. Svobodný vysílač vaším průvodcem dnešní vysílání, dnešní večer. Naším hostem je zakladatel Nadačního fondu Pravda o vodě, inženýr Radek Novotný, se kterým si povídáme o novém návrhu ústavního zákona, který půjde do projednávání Poslaneckou sněmovnou. Pojďme si tento návrh ústavního zákona rozebrat na drobné a popsat po jednotlivých bodech tak, aby se v něm lidé vyznali, vypíchnout v podstatě to nejstěžejnější, které z toho zákona můžeme vzít. Protože zákon sice ukládá povinnosti, ale za to žádná práva, jak jsme si řekli před písničkou v úvodu, českému státu rozhodovat o peněžních tocích zisků z vody. K tomu se dostaneme samozřejmě podrobněji. Nicméně nejprve si pověsme. Zákon nám ukládá povinnosti financovat investice na začátku vodárenského odvětví. Co to znamená? Jde o to, že český stát musí investovat z našich peněz do vodní infrastruktury, to znamená potrubí, distribuci vody, rozvod vody tedy, a čištění vody, to znamená čističky. Je to tak v podstatě. To jsou ty povinnosti, které z toho zákona plynou, ústavního zákona. Oni už teďka v tuto chvíli jsou v podstatě ukotveny sami o sobě v zákoně o vodovodech a kanalizacích a o vodním zákonu, jo? Že prostě o vodu se starají samosprávné celky, že města, obce, je to provozování vodovodu a kanalizaci ve veřejném zájmu, a jestli to zajišťují prostě městské vodárny nebo soukromé vodárny, to je něco, co se tam postupně vlomilo, na co ta legislativa v podstatě nebyla připravena, protože když se to privatizovalo v letech 93 až 2006, jestli se to dá nazvat privatizací, tak v tu chvíli existovaly záklopky ve formě zlatých akcí Fondu národního majetku, který měl právo veta, a stanovili, že městské vodárny nemůže ovládnout nikdo jiný než města, obce, a akcie jsou nepřevoditelné. Takže vlastně bylo i logické, že ty města a obce jsou povinné se o tu infrastrukturu jako vlastník starat, a samozřejmě, že v tu chvíli, kdy jsou provozovatel, tak jsou oprávněny inkasovat zisky. Nikdo nepočítal s tím, že se objeví kolaborace politiků, kteří přijdou s tím, že pokoutně a protiprávně, bez toho, že to umožňuje zákon, ty akcie nebo hlasovací práva na někoho vyvedou, samozřejmě ne zadarmo, a samozřejmě je otázka, za jakých podmínek a co bylo kolem toho. To krásně to pojmenoval dnešní senátor Čuněk, který řekl, že mu nabízeli úplatek za to, že prostě prodá akcie Vaku Vsetín, a že ne jenom jednou, ale několikrát. A že je přesvědčen, že se to dělo po celé republice, což já jsem přesvědčen v podstatě, že nevím, jestli úplně po celé, ale myslím, že v těch kauzách, ve kterých se bráníme u soudu těm tunelům, tak tam jsem přesvědčen, že to probíhalo velmi podobně. A závěr je takový, že dneska, když to není v rukou měst a obcí, to provozování, tak to vypadá najednou jako velmi podivně, protože v tu chvíli, kdy ten stav byl 100% vlastní a 100% provozují, tak vlastně nebylo třeba to ošetřovat, jo? Protože tehdy to bylo původně státní a potom, dejme tomu, městské nebo krajské, jo? Když to rozdělím jako podle nějakých samosprávných velikostí. Jo? Ale rozhodně tam nebyl soukromý subjekt, takže logika toho, že ten, kdo vlastní infrastrukturu, se o ní musí starat, je úplně jasná a daná jako u každého, kdo vlastní nemovitost nebo cokoliv, tak prostě tím, že vám vzniká vlastnictví a právo nějak z toho těžit, že třeba pronajímáte někomu ten dům nebo ho užíváte k výrobním účelům, nebo prostě ho v něm jenom žijete, tak máte povinnost, můžete užívat tu kvalitu toho domu, ať už jako pronajímatel, nebo jako že v něm žijete, ale současně se o něj musíte starat. A my jsme právě tuhletu logiku velmi rafinovanou formou přes různé, já tomu říkám, provozní tunely, modely, oddělili neoddělitelné. Studny jsme oddělili od prodeje vody, a ti, kdo prodávají vodu, mají právo inkasovat zisky, a ti, kdo vlastní studny, mají povinnost ty studny udržovat a kopat další. Už to nebude jenom nějakém zákonu o vodovodech a kanalizacích. To znamená, že už to dostaneme do toho nejvyššího zákona, který je, kterému jsou podřazeny všechny ostatní, které se pak budou muset změnit. No a v tu chvíli se dostáváme prostě do absolutních kleští, protože já být koncernem a mít toto schváleno, tak v životě nesouhlasím s tím, že rozvážu nějakou provozní smlouvu nebo že prodám akcie z vodárny, kterou vlastním, protože mám garantováno od státu, že mi bude stavět investice, se kterými můžu prostě
vždycky na nich budu jenom participovat, jo. A takže já říkám, že s touto ústavní úpravou, nebo s nějakou ústavní úpravou, která je nezbytná, právě z tohoto důvodu musí přijít komplexní řešení. A komplexní řešení je, že stát se zaváže, že bude řešit tu vodu občanům, protože stát jsme my občané a on je tady pro nás, ne pro koncerny. A současně si vydobyde právo mít z toho ty požitky a ty požitky garantuje zase lidem, že vrátí do toho vodárenského odvětví. Pak to je ústavní úprava k ochraně vody a vodních zdrojů pro občany, tak, aby bylo to postavené pro budoucí generace. Směřuje to k posilování té ochrany toho životního prostředí a respektuje to, to že to je pro kvalitu života obyvatel a prostě pro životní prostředí ve smyslu ochrany životního prostředí, vodních zdrojů a podobně. Ale jestliže to postavím bez té podmínky, kterou jsem teďka řekl, tak hlavně patří do té preambuly doplnit, která bude sloužit koncernům k tomu, aby jim někdo financoval investice. V návrhu toho ústavního zákona se píše i o přehradách, které by se měly budovat, aby zadržely vodu v krajině. Jaký mají přehrady význam? Protože logicky voda vsáklá do půdy se daleko lépe konzervuje, zadržuje, než voda v přehradách, která se rychleji odpařuje. Navíc pokud do přehrady nepřitéká nějaká ta voda z podzemního zdroje, kterých také velmi dramaticky ubývá, tak je celá ta monumentální, velkolepá přehradní stavba, nádrž naprosto k ničemu. Proč se v tom návrhu tady ústavního zákona tak vysoce dbá a akcentují právě zrovna přehrady? Jde o betonářskou lobby, anebo je zatím ještě něco víc? Já si myslím, že tam jsou dva, možná tři faktory. První věc, prosím vás, přehrady jsou ty, které se vybudovaly a všimněte si, že pokud se něco vybudovalo, tak se to vybudovalo za období komunismu, co se týká budování přehrad. A díky budování přehrad v minulém režimu nebo systému se taky velmi výrazně změnila struktura zásobování obyvatel tou vodou podzemní a povrchovou, jo? Protože do té doby, než se začaly stavět ty přehrady, tak to bylo úplně v jiném poměru. Já nevím, někdy, teď nevím, 50. a 60. leta, než se začaly budovat ty velké přehrady, tak povrchové vody prostě byly v úplně jiném poměru oproti podzemním vodám. Povrchové vody to jsou přehrady, jo, ať máte jako představu. To bylo někdy kolem 30%, jo, že a potom po dostavě přehrad někdy v těch 90. letech, kdy se to potom 89. roku, kdy přešla změna systému, tak v tu dobu vlastně po dostavení všech těch přehrad už to bylo v poměru, 50%, 50, možná dokonce 60, jo, pro povrchové vody. Takže proč se tak tlačilo na stavbu těch přehrad? Protože přehrady slouží právě proto, aby nevznikly třeba rozsáhlé záplavy. No, tam byly dva důvody. Jako pozor, zase jako není všechno samozřejmě o tom, že všechno se dělá špatně, jo. Kdysi právě bylo vody relativně nadbytek, bylo nadbytek vody z hlediska počtu srážek a hlavně určitě si vzpomenete, byly jiné zimy. To znamená v době, kdy docházelo k postupnému tání, tak docházelo i k postupnému uvolňování jak do povrchových vod, tak do podzemních vod, protože se to postupně propíjelo tou půdou a těmi lesy do nižších podloží. Ale ty přehrady právě řešily to, aby nedocházelo k zásadním povodním a samozřejmě v době sucha, protože to sucho tady cyklicky chodí v tom státě nebo v Evropě, je všechno v té přírodě, má nějaký cyklus a tady toto platí i pro to sucho, tak fungovaly a oni stále fungují jako velmi dobrý regulátor množství vody v řekách. Jo? To znamená, ať už pro zadržení vody, tak i pro doplnění vody. Takže přehrady jsou důležité a jsou vhodné, aby v tom systému hrály svoji roli a byly třeba i některé postaveny. Právě tady v tomto případě ani ne tak kvůli teďka sněhovým srážkám, ale spíš kvůli tomu, že přichází přívalové deště. Systém srážek v České republice, nebo spíš podoba srážek v České republice se změnila, i když teď zrovna máme měsíc, kdy je to jak kdyby typicky evropský systém srážek, kdy máte 3 dny pěkně, pak 2 dny, 3 dny přes noc nebo přes půl dne prší a pak zase máme 3 dny pěkně. Takže to nejsou přívalové deště, i když teď zrovna to postihlo, myslím, Olomoucko, to je jako hodně pro ty lidi tam kruté, ale tak to prostě je. A ty přehrady umožňují tento rychlý nadbytek vody, který by jinak rychle tou řekou odtekl a skončil za hranicemi, tak zadrže. Protože prostě ta přehrada na to ten objem má a když budeme mít nějaké další 3, 4, 5, 10 přehrad, které tu vodu zadrží tím líp, můžeme regulovat v době velkého sucha zase toky v řekách. Ale není to...
Já se omlouvám, já to pořádku, úplně v pořádku. Není to tak, že by to bylo v pozici, kdy to řeší všechno. Je to prostě furt těch 50%. A není spočítáno, že bude stačit 10 přehrad pro to, co, s čím se bavíte. A vy jste na začátku řekl dobrou věc. Vodní plocha má jiný odpar než půda a les. Vodní plocha má samozřejmě daleko větší odpar a při růstu teplot, to je to, co jsem říkal na začátku, že schází predikce toho, jak se bude vyvíjet teplota tady v této oblasti naší Evropy. Protože se to zdá, ale když se zvýší teplota o 2-3 stupně, tak se vám výrazně zvýší odpar. Při zvýšením odparu a větším větrnosti se vám rychleji vysušuje nejenom půda, ale samozřejmě i vodní hladina. A při vyšším toku nebo proudění vzduchu, tak ten vzduch nezůstává tady u nás, ale prostě odjede někde jinde a ty srážky spadnou někde jinde. Jo. A to, že se změnili základní problém celého toho sucha, není to, že nějak té vody je míň. Té vody není míň. Ta voda jenom padá někde jinde a ona padá někde jinde kvůli klimatické změně a kvůli toho, že se mění, zásadně se mění proudy v oceánech a tím pádem proudění větru v oceánech, kdy srážky, které k nám vždycky docházely, najednou se odkloní před Evropou a skončí na severu dřív než předtím. Jo? Mm-hmm. A toto je věc, která mi třeba v té důvodově zásadně schází, že tenhle vývoj tady máme. Dá se očekávat, že se to prohloubí nebo neprohloubí. Nebo jaký je prognoza odborníků? Dá se očekávat. Jaká je prognoza odborníků? Co se dá predikovat z toho, co se teďka děje za posledních 10 let? Jak to bude vycházet dalších 20 let? A v tu chvíli, kdy někdo napíše do důvodové zprávy, že objem srážek bude konstantní v podstatě, jenom bude jinak rozložený, to znamená, bude víc pršet třeba v zimě a méně na podzim nebo v létě, tak při tom nárostu těch teplet to znamená, že těch srážek nebo toho objem vody tady bude méně, jo, už jenom z tohoto principu. A v okamžiku, kdy se bavíme o tom, co jste naznačil vy, že máme povrchové vody a podzemní vody a řešíme jenom přehrady, tak těch 50%, které máme v těch podzemních vodách, vůbec neřešíme. A v tom případě ta ústavní úprava není opřená o žádný kvalitativní dobrý rozbor, ale rovnou dává čistě prázdné jako prostor pro to, že budeme jak divoci stavět přehrady s tím, že nevíme, jestli něco tím vyřešíme. Jo? No. Takže v tu chvíli je tady otázka, na kterou jste naznačil vy, nebo vy jste se na ní tak nepřímo zeptal na místě. Je to zákon pro betonářské lobby nebo pro betonářské lobby a soukromé firmy u konce toho, aby měli zajištěné, že ať se děje, co se děje, oni budou mít práci a ti budou mít výnosy, tak v tom případě už neplatí ta preambule, která v tom návrhu zákona je, že? Která vlastně stanoví, že to je dělané pro ochranu lidí, pro ochranu půdy, a už se bavíme o tom, že tady někdo do krásných slov schoval úplně něco jiného. Takže státu se ukládá budovat a udržovat vodovody a kanalizace, stavit vodní díla, to znamená přehrady, zajišťovat dodávku vody, čili distribuci vody, platit čištění vody, tedy čističky. Všechno má povinnost hradit stát podle této novely, nebo ne novely, ale návrhu ústavního zákona. Je to tak? No, v tom, pokud to shrneme tedy. Tam je právě u toho provozování, je to z toho jak kdyby trochu vyjmuto. To tam je chytře udělané ve smyslu v tom, že je to napsané tak, že vás to vlastně pouští jenom do toho prostoru, o kterém se bavíme, a to je investice. Jo? Provozování, to je ten konec, kde točou ty peníze, tak to tam vůbec to v tom zákoně, když se na něho podíváte, nenajde. Jo, to znamená, to je to, co mi tam zásadně chybí, protože já to považuji za logické. To znamená, něco se musí postavit, něco musíš budovat a z toho jsou ty zisky. V podstatě my řešíme jenom to, co se musíš budovat a do čeho musíme investovat peníze. A to je to, co mi tam chybí, protože jinak já samozřejmě chápu, že někdo napíše do zákona, že nikdo nesmí ohrožovat vodní zdroje, jo? Zásahy do životního prostředí. Ale pak jako stát a územní samosprávní celky vytvářejí podmínky pro udržitelné užívání vodních zdrojů. V okamžiku, kdy ty vodní zdroje má ve správě provozovatel, tak už je to trošku divné, jak to můžou vůbec být schopni dodržet. A pak je tady, že zajišťují ochranu vodních děl sloužících pro hromadné, to znamená zásobování obyvatel, to znamená vodní díla, chráníme my, stavíme my. A když se podíváte dál, tak tam máte článek pitná voda, článek zdroje pitné vody, článek vodovody kanalizace pro veřejnou potřebu a článek 7 provozování vodovodu kanalizaci pro veřejnou potřebu už tam nemáte. A to je to, co v tom zákoně zásadně chybí.
Protože v okamžiku, kdy jsem to postavil zdroje vody, voda, pitná voda, vodovody a kanalizace, tak jsem tam tu poslední nohu nedal. A tím pádem jsem jak kdyby do celého toho systému, protože ta voda prostě je tak provázaná, že všechno souvisí se vším a když zprivatizuju jenom jednu část, tak jsem v podstatě pro tu část, kterou jsem zprivatizoval, to ostatní zavázal, že to bude dělat pro toho, kdo na tom na konci, tam, kde to je zprivatizováno, budou vydělávat. Jo? Přesně tak. Hm. A to je ta zásadní chyba téhleté úpravy a možná bych to téma ještě posunul o jeden krok dál, protože myslím si, že tohle to už asi i občané pochopí a na rovinu my jsme k tomu zpracovali rozbor. Já jsem byl požádán dvěmi zástupci dvou různých politických stran, jestli bych nespracoval pro toto rozbor. Protože se v tom prostě neorientují, že jim tam chodí různí lidé, kteří jim říkají, že ten zákon je třeba přijmout, protože to řeší navěky, ochranu vody, že voda zůstane v rukou českých, že provozování vodovodu přejde, bude už navěky garantováno městy a obcemi. Prostě oni jim slibují všechno, ale ono to v tom zákonu takhle není. A ti lidé tomu samozřejmě, když si přečtou tu naléhavost řešení toho sucha a chápou naléhavost řešení toho sucha, tak vlastně můžou podlehnout, to je psychologicky velmi známá technika, prostě vyvolání pojmu strachu a ještě potom zdůraznění toho strachu a napak následně, ale máme řešení a stačí, když schválíte tohle, už to je vyřešeno, jo. A to se používá ve vodárenském biznisu, v tom, co se děje posledních 30 let, v podstatě v každém regionu, kde to zkusili ty koncerny nebo ty nájezdníci nějakou formou prosadit, tak ti trojské koně, které pracovali pro ně v rolích těch politiků různých a poradců, tak tuhletu manipulační techniku používali v podstatě u každého vaku nebo u každého regionu. Jo. Vyvolání krizového scénáře. Ano, prostě. Ano. A tady je to, jestli jste to četl, tak v tom návrhu, v té důvodové zprávě se prostě vy prvních dvě třetiny toho se čtete jenom o tom, jaká je to hruza, jo, s tím suchem. Takže ten čtenář, který je laik a dostane to poprvé do ruky, já jsem včera mluvil zrovna s jedním poslancem, který mi řekl, víte, já jsem to tak proskenoval, já z toho mám husinu. A já říkám, no já se nedivím, že z toho máte husinu a to jste ještě nepochopil, co je mezi řádky. Jako jo. A tak jsme probrali, co je mezi řádky a on říká, tak jdu číst a že se ozve pondělí, že si to nastuduje na sobotu neděli. To znamená, a pak bude mít otázky. Takže to jsem rád za takové poslance, kteří už touhle formou reagují, jo. Ale není jich tolik. A z druhé strany, právě proto já, když jsem začal ten rozbor dělat, tak jsem si stanovil v podstatě tři podmínky. Protože oni původně chtěli, abych zpracoval, jedni chtěli, abych zpracoval pohled hydrologický a druhý ekonomický. Ale to je nesmysl, to je třeba si uvědomit, my mysleli jsme, já tomu říkám nový Archimedův zákon, což samozřejmě není nový Archimedův zákon, ale v logice, která tady v České republice prostě je třeba zjednodušovat a lidem jasně vysvětlovat, tak ta věta zní něco v tomhletom vzduchu. Míra zadržené vody v krajině je přímo závislá na míře zadržených financí, která voda z této krajiny generuje. Protože všechny investice zaplatíme my a my je zaplatíme právě v tom, co ta voda vygeneruje. Jo? To znamená, pokud my v tom uděláme právě ten cedník, no tak se nesmíme divit, že budeme do toho ládovat další a další peníze. Jo? A někdo jiný se bude smát, co jsou Češi za hloupáky. Jo? Takže tenhle ten poslanec to pochopil, myslím, že to pochopil je i jiný další a já jsem trval na tom, že to nebudu dělat na dvě analýzy, jednu k tomu a druhou, ale že to udělám komplexně. Že to bude politicky nekorektní, to znamená, že to bude vyvolat to reakce, které budou pozitivní i negativní. Na rovinu je mi to úplně jedno, podstatné je, aby to téma fakt ti lidi pochopili. A to, že mě někteří politici nemají rádi, to vám je jasné, protože v okamžiku, kdy si z toho někdo dělá biznis a já to pojmenuju a ono se to odhalí, nebo se to dokonce zastaví, nebo se to minimálně musí hodně upravit na to, aby to bylo potom akceptovatelné, tak to je jenom dobře, ale z druhé strany to šetří spoustu peněz státu a občanům, jo. Takže to je pro mě prioritou a ne spokojený politik nebo nějaký lobbysta, jo. A druhá podmínka byla, že jim dám ten rozbor a budou mít 10 dnů hájení a pak ten rozbor dám všem politikům, dám ho všem protikorupčním organizacím, dám ho všem novinářům, dám ho veřejnosti, zveřejní ho nadační fond Pravda o vodě na stránkách, zveřejní i návrh toho zákona, zveřejní návrh té důvodové zprávy, aby lidi věděli a mohli si kdykoliv přečíst.
Aha, takže on tu říká něco takového, v tom zákoně je to takhle a v té důvodové zprávě je to takto. Je to pravda, není to pravda, je to pravda. A takhle si prostě odškrtnout, co je, když jim něco nebude dávat smysl nebo přijdou na nějakou další zhovadilost, napíšou, doplníme. Jo? A myslím si, že to vyvolá diskuzi, ale jako žádoucí diskuzi, protože v okamžiku, kdy ti lidé pochopí, že prostě část toho ministerstva, minimálně část toho těch lidí na tom ministerstvu delší dobu již nepracuje podle mě odpovědně pro stát, tak se to prostě bude muset upravit tak, aby to pro stát bylo, a pak pojďme schvalovat ústavní úpravu tak, že to bude výhodné pro stát a pro občany. Zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě, inženýr Radek Novotný, je hostem na Svobodném vysílači. Od mikrofonová zdraví Vítek a po písničce se budeme věnovat dále tomuto návrhu ústavního zákona. Příjemný poslech, dobrý večer. Hostem Svobodného vysílače zůstává stále zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě, inženýr Radek Novotný. Od mikrofonová zdraví Vítek a my propítáme nový návrh ústavního zákona, který za nějaký čas přijde k hlasování do poslanecké sněmovny. My jsme se tu bavili o povinnostech, které návrh ústavního zákona ukládá českému státu. Do čeho musíme investovat, co musíme zaplatit, kam musíme investovat peníze, naše peníze z vodného a stočného a také i z daní. Ovšem, kde jsou povinnosti, musí být také práva toho, kdo peněz disponuje, tedy nás. My sami si přece musíme určit, pokud platíme vodné a stočné, pokud platíme daně, aby se investovali zpět do vodárenství a nekončili na účtech zahraničních překupníků. Jak se návrh ústavního zákona staví k našim právům, právům českého státu, určit, kam nasměrujeme peněžní toky, zisků z vody, to musíme neustále opakovat, že v podstatě ten zákon nám ukládá řadu povinností, ale žádná práva potom rozhodovat, kam ty naše peníze půjdou. To znamená, že abychom tomu správně rozuměli, návrh ústavního zákona sice ukládá českému státu povinnost zaplatit potrubí, útržbu, čističky a tak dále. Ale odebírá českému státu právo určit, kam ty peníze, které na vodném a stočném zaplatíme, my všichni poputují. Takže podle tohoto ústavního zákona my bychom měli dál držet ústa, nechat si líbit každoroční zdražování vody a samozřejmě platit, ale stát by neměl garantováno v ústavě, že on je tím, kdo rozhoduje, kam ty peníze, které vybral z naší vody, nakonec půjdou, do čeho budou investované. Takové právo by stát v tomto ústavním zákoně tedy neměl, abychom to opravdu neustále opakovali, zdůrazňovali, protože to je vlastně to důležité tohoto zákona. Neměl. Dívejte, já už jsem to řekl asi před 10 minutami, ale myslím, že tohle nevadí, když to zopakujeme. No já právě to chci jednou ještě logika, zopakovat. No, aby to logika bylo fungování nebo financování všeho kolem vody je prostě postavená na tom, že to, co se vybere z vodného stočného, slouží buď k obnově, k zajištění provozu vodovodu a kanalizaci, k obnově infrastruktury provozního majetku a k generování zisku. Městské vodárny nebo krajské vodárny, které vlastní města a obce, nemají prioritu generovat zisk, protože pro ty politiky je spokojený volič, který má relativně nízkou cenu vody, čistá voda mu teče, má obnovené trubky, ví, že ta voda je vyčištěná, je daleko víc, než to, že mají na účtu někde nějaké peníze a ti lidi jsou naštvaní. To znamená, fakt jenom jednoduchým selským rozumem je jasné, že priorita měst a obcí je jiná než koncernu, kterým si vygenerovat zisky pro své soukromé vlastníky, kteří žijou v daňových rájích, jezdí v jachtách a prostě jejich zájem je generovat zisk a podnikat, což je ze zákona logické a prostě ze zákona stanovené paragrafem je dané, že podnikání je činnost soustavně vykonávat za úkolem generování zisku. Proto si myslíme, že jednak nestačí jenom ústavní úprava, že je třeba dalších 10 principů nebo 9 principů ještě k tomu zavést do správy vody. A jeden z těch principů je to, že prostě provozování vodovodu a kanalizací není podnikání, ale veřejná služba. A v tu chvíli je vlastně stav takový, že by všechno i ten konec toho provozování měl být v rukou, řeknu, veřejně prospěšných společností, které majoritně vlastní města, obce nebo stát. A díky tomu se stávají opět oprávnění žadatelé o dotace z Evropské unie, což jsou další miliardy navíc. A v tu chvíli máme generováno to, nebo garantováno to, co chceme v té ústavě těm lidem garantovat, že opravdu tohleto odvětví bude spravováno tak, že všechno, co se vybere od lidí, půjde na to, aby té vody bylo dost, aby sloužila lidem, přírodě, krajině, rozvoji budoucích, pro rozvoj budoucích generací, a v podstatě zisk se z toho úplně eliminuje.
My žijeme ve společnosti, kde já mám takový pocit a myslím si, že 90% posluchačů, 99% posluchačů, kteří tady budou, kteří budou pochopí nebo si budou myslet něco, co si myslím já už delší dobu, že jsme jako populace nebo jako druh zblblí z jednoho pojmu a to je zisk a všechno podřizujeme zisku a vůbec nemyslíme na budoucnost a díky zisku jsme ztratili vlastně nějakou soudnost v tom, co je vlastně podstatné pro ten život. Protože na rovinu, já nevím jak vy, ale já se peněz nenapiju. A myslím, že 90-110% obyvatel České republiky a celé planety se peněz nenapije. No a zároveň ty peníze musíme mít pro to, aby jsme se napili. Ano, ale to je to, co říkám, že v okamžiku, kdy se z toho stane na konci toho biznis pro pár vyvolených, tak ti lidé na začátku prostě se buď nedoplatí, anebo to nebude. Nebo to bude prostě na příděli a budou se omezovat prostě v formy a furt, ale pořád tam bude to, že to někomu generuje ten zisk, který já říkám, že z tohohle, ze správy strategických surovin by toto mělo zmizet. Protože nás čekají takové investice, logicky, i kdybych to vzal čistě z podnikání, prosím vás, každá firma, která ví, že před ní stojí velký objem investic, okamžitě přestane vyplácet šílené dividendy a šílené zisky někam ven a začne ty finance sdružovat, protože bude potřebovat ještě třeba úvěr nebo si půjčí někde, já nevím, u rozvoje banky nebo někde, ale k tomu potřebuje i nějaké spolufinancování, aby prokázala, že je životaschopná v okamžiku, kdy ví, že před ní stojí tyto investice. No. Máme premiéra, který říká, že stát chce spravovat jako firmu. Tak ji spravujeme jako firmu a ten stát se přece nemůže zavázat, že bude něco financovat bianko a na konci toho to bude generovat zisky k soukromým firmám. To je přece nesmysl. Uh-huh. Tak dnes ekonomicky je to nesmysl, i když to je jako třeba ve zdravotnictví. A já si myslím osobně, že do vody prostě do správy vody a takhle strategické suroviny, která je, není to jenom o pitné vodě. Prosím vás, to je opravdu o každém odvětví, kam se podíváte a lidé přesně to podle tak. Mě začínají čím dál tím víc už jako vnímat, když si jsme to takhle nevnímali. Tak ta voda se týká úplně všeho. Když jdete do restaurace, když jdete do nemocnice, když jdete na operaci, když řešíte covid, jo, to je druhá věc, o které jsem bych byl rád, kdybychom jenom třeba se okrajově o tom trošku pobavili, ale dovedete si představit. Určitě. Dovedete si představit, co by to bylo, kdyby se covid šířil vodou, kdyby se to zastavovalo, kdyby stát musel začít sanovat nějakou formou to, že ty firmy soukromé řeknou, to je mimořádná situace, s tím my nic nemáme, to musí sanovat stát, takže stát zafinancuje, zasanuje a soukromé firmy budou říkat, no vy sanujte, ale my podnikáme, my chceme vydělávat, nebo jim zastavíte, nemůžete jim zastavit výrobu, lidi museli pít, jako jo, takže fakt jako si lidi musí uvědomit a hlavně politici si musí uvědomit, že ta voda je tak strategická a celé to odvětví, včetně těch přehrad na začátku, včetně toho prodeje a čištění na konci, že prostě ten stát by tohleto, ať už v samosprávných celcích nebo ve rukou státu, měl mít v rukou. Pokud to nebude mít v rukou, tak o tom svébytně nerozhoduje a furt tam bude někdo, kdo si bude prosazovat své názory a své zájmy a dokonce legislativně oprávněně, protože ta podřízená legislativa mu to umožňuje, a bude říkat, já chci generovat zisk, já jenom podnikám. Mě nějaký tyhle vaše problémy nezajímají, jo? Takže mi dejte garanci, že i když něco nebude, takže že mi to zaplatíte. A jsme v pasti, takže z této pasti vystupme, veďme k odpovědnosti ty, kteří nás do ní dostali. To je třeba říct, jestli jsme právní stát, tak přece nemůže někdo říct, že když někdo protiprávně vytunuluje vodárnu, takže zatím uděláme tlustou čáru. A těch protiprávních kroků a rozsudků už si myslím, že jsme dosáhli poměrně hodně precedenčních, že se to dá aplikovat i na další regiony. A postavme se k tomu tak, že jak se k tomu postavili třeba v tom Izraeli, že to těm lidem garantují a že oni chápou, že to je pro ně prostě strategické. A já si myslím, že když si přečtete knihu Budíš voda a předmluvu pana Jurečky a pana Brabce, což jsou jeden je ministr zemědělství bývalý za KDU a druhý ministr životního prostředí i současný za ANO, tak oni vlastně absolutně říkají a souhlasí se mnou a souhlasí s tím, co je v Izraeli, ale v České republice to nepomáhají realizovat. Tak to mi připadá jako divné, protože oni jsou ti, kteří jsou daleko u silnější moci než my jako nezisková organizace, která v podstatě v některých momentech supluje jako práci, kterou by tady měli vykonávat ministerstva.
A to je ad absurdum, když se nad tím zamyslíte, protože kdybychom nepodali my žaloby, tak dneska neexistuje jeden jediný precedenční rozsudek a už by to nešlo podat ty žaloby, protože tam jsem byl ve lhutě 3 měsíců, který by dokazoval, že tady soukromé subjekty ovládly městské vodárny, které pak následně byly vytunelovány prostě protiprávním způsobem a že samozřejmě díky protiprávnímu jednání těch politiků a ti jsou za to odpovědní. To není o tom, pána bože, když vám paní na účtárně zdefrauduje 1000 korun nebo 10 000 korun, tak ji zavřou. A tady jsou miliardy, které touhletou formou tékají do zahraničí. A za to ti politici jsou odpovědní a to není jako politická strana nebo instituce. To jsou konkrétní lidé na zastupitelstvech, kteří hlasovali pro, o tom jsou záznamy. Jsou tam konkrétní předkladatelé důvodových zpráv, které jsou lživé, nebo zpráv o prodej části podniku, které jsou lživé. Jsou tam falešné znalecké posudky nebo falešné zadání znaleckých posudků. Takže i když tady máme právní stát, a máme dokonce soudy, které nám říkají, tak jak to, že třeba policie nekoná? Jo? A když to vemu teďka k té legislativní činnosti, o které se bavíme, tak když někdo zadává tomu kvalitním právníkům, protože to, co tady je napsáno v těch odstavcích článku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mi to dává všechno smysl, až na to, že mi tam chybí to zásadní. Jo? A to je ten konec a to je to provozování vodovodu a kanalizace. Takže zase, proč někdo na ministerstvu zadá něco, co není úplné? Jo? A teď, když se podíváte, jací lidé sedí na tom ministerstvu, jací tam seděli v roce 2000 a že tam vlastně stejní lidé sedí v roce 2020, tak v tu chvíli, v okamžiku, kdy vám toto docvakne, tak pochopíte, že to není náhoda. Myslíte, že to jsou opravdu titíž lidé, protože se jo, tak tam odešlo pár lidí, odešlo do důchodu, ale jinak tam vidíte stejné jména, jo, jako já s těma lidma jsem se setkával, já, jeden z těch lidí, který tam kdysi působil, mi kdysi řekl, když jsem ho upozorňoval na to, že jim koncerny skupují pod zadkem městské vodárny a že vlastně jejich záklopka ve Stanovách je obcházena, tak mi řekl, beru na vědomí. Já říkám, prosím vás, to znamená co? Že to dáváte do šuplíku, nebo co to znamená, beru na vědomí? Jo, to znamená, česky to znamená, když vám politik řekne, bere na vědomí, strkám do šuplíku, jo, takže já jsem řekl, že beru na vědomí, nestačí, že se ptám na to, co bude dělat, a on řekl, dokud nebudu mít politické zadání, nebudu dělat nic. No tak, jestli takhle funguje ministerstvo zemědělství, tak v tom případě se nemůžeme divit, že máme 70% tržeb z vodného stočného v rukou soukromých firem, jo. Tam těch věcí bylo opravdu ještě víc. Já to i v tom rozboru, který předkládám těm politikům a vím, že to bude výbušné, že z toho budou různé reakce, očekávám, že se objeví nějaká snaha. Když chcete zdiskreditovat obsah, zkuste zdiskreditovat nejdřív toho člověka, který to napsal. Jo? Přesně tak, ad hominem. Jo, to je prostě obvyklá taktika. Vím, že to zkusili v roce 2000 s panem Kaslem v Praze, kde když se podíváte, že byl uplacený za privatizaci vodovodu a kanalizací a když se nad tím logicky zamyslíte, tak on byl v nějaké komisi, která byla zřízena Fondem národního majetku, kde bylo třeba 8 lidí, on byl jeden a někdo podával o tom se realizovalo v roce 2000 a v roce 2002 někdo podával trestní oznámení na pana Kasla, že chtěl úplatek a teď nikdo neví, jestli jakože chtěl úplatek kdy, v roce 2000, no tak pokud jeden člověk chtěl úplatek v roce 2000 a bylo tam 7 lidí, tak on sám by asi s tím nic neudělal, takže muselo být 7-8 lidí uplaceno. A proč někdo přichází s myšlenkou, že někdo chtěl úplatek v roce 2000? V roce 2002, proč nedal to trestu? Sbíral odvahu 2 roky a nikoho obvinil z toho, že bral oblat. To už jako v tu chvíli tomu věříte asi tak jako já. A druhá věc, pokud někdo říká, že pan Kasl chtěl úplatky za prodej 34% akcií, které prodávalo následně město Praha, tak je to nelogické, protože pan Kasl byl jeden z těch, který hlasoval proti tomu, aby se to přijalo. A ono to prošlo bez Kasla, jo? To znamená, pak museli být uplaceni všichni ostatní, kteří hlasovali ano, pro. Jo? Ano. Jo, a v tu chvíli je to taky úsměvné, jo? Takže proč někdo podává na něho, když hlasuje proti? Jo? Takže to je nejsnadnější, to je velmi oblíbená praktika některých koncernofilů, kteří prostě touhle formou vždycky se vytvoří kauzu, která v médiích se bouří a vlastně odvedou pozornost od toho, co oni sami páchají. Jo? Ano, zastíní to důležité. No tak je to
To je know-how, které se používá už od starověkého Říma, takže jako zas buďme věcní, já jsem to zažil na své osobě taky, takže já se tomu vlastně svým způsobem směju. Já jsem se smál tehdy, když to přišlo, já říkám, prosím vás, vy věříte tomu, že kdybych někdy něco chtěl po koncernu Veolia, že bych čekal ten koncert 2 roky, než by šel oznámit, že něco takového chci, s tím, že já vystupuju proti těm privatizacím a hlavně já nevystupuji proti koncernu Veolia, mě je na rovinu úplně jedno, protože ona by se k žádné vodě nikdy nedostala nebýt těch politiků. Já vystupuju proti těm politikům, jako jo, proti těm darebákům mezi politiky, protože v politice jsou i rozumní lidé, jo. Ale problém je s těmi dareváky, kteří dost často jsou v těch rozhodujících pozicích a manipulují s těmi neinformovanými, což si myslím, že zrovna tenhle ten návrh toho zákona je přesně takhle napsán. Jo. Takže my máme povinnost platit potrubí čističky, ale žádné právo, být jenom sáhnout na jedinou korunu, na peníze, které za vodné a stočné platíme. To tady v ústavním návrhu zákona vůbec zahrnuté není, abychom to tady rekapitulovali. Pokud by takový ústavní zákon prošel, k jeho odhlasování je potřeba 3/5 poslanecké sněmovny, tedy 120 hlasů, což je vůbec otázka, jestli by vůbec současná koalice dokázala sehnat takový počet poslanců i z opozičních lavic. Ale pokud by nějakým zázrakem takový ústavní zákon prošel, k čemu by reálně došlo? Česká ústava by fakticky odebírala právo českému státu kontrolovat peněžní toky zisků z vody jednou provždy. Je to tak? To zase jako až tak úplně to není. Jedna věc, tam byla malá nepřesnost v tom, co jste říkal, ve smyslu v tom, že nedostaneme vůbec nic. My dostaneme od těch koncernů, dostáváme nějaký nájem. Jo? To je nájem, ale výnos, no. To není zisk. Jo? Výnos je to, že vy ty peníze pak musíte dát proti nákladům a pak z toho můžete si když vám to vyjde plusově, tak máte zisk. Když to my nemáme právo si sáhnout na žádný zisk z prodeje té vody, jo? Na to, že dostaneme nájem v odpisech na úrovni odpisu, to je hezké, ale odpisy jsou postupná vratka bývale investovaných našich peněz. To znamená, nám se postupně vrátí za 50 let, za 30 let podle odpisové sazby té investice to, co jsme do toho investovali, a pak musíme investovat znovu, takže je to takové perpetuum mobile, které se zadrhává v tom, že vlastně investice, když jste postavil dům třeba za 1 000 000, dneska ho postavíte za 3 000 000, jo? To znamená, u těchto těch velkých celků to samozřejmě je o daleko větším řádu. Takže tady jenom drobné upřesnění. A co se týká toho závazku, tak je to prostě o tom, že ten stát se tady zaváže, že prostě bude udržovat udržitelný rozvoj a že lidem bude garantovat vodu a že je to základní životní potřeba pro veřejnou potřebu a tak, že to prostě bude financovat. To je fajn, to konec konců stejnak dělá, jo, protože ty koncerny jsou v pozici provozovatelů a ne vlastníků infrastruktury. To je třeba si uvědomit, to taky používají někteří manipulátoři, kdy jsem viděl různé mapky, dokonce jsem viděl jednání 2 členů poslanecké sněmovny v televizi, kdy argumentovali tím, že lidé můžou být úplně v klidu, že 90% infrastruktury je v rukou měst a obcí, že se vůbec není třeba o něco jako starat, bát nebo něco podobného, když 90% trubek máme v vlastních rukou. A to na rovinu buď tam nepatří vůbec do té poslanecké sněmovny a nedej bože na nějaké ministerské posty, anebo prostě si z těch lidí dělají opravdu srandu, protože samozřejmě ano, to, že jste vlastník, to je fajn, ale vy máte uzavřené na 30 let smlouvy díky pochybnému jednání politiku, že z tohohle těch 90%, já nevím, řeknu 60-70%, mají pronajaté ty koncerny. Ano. Takže to, že jste vlastník něčeho, do čeho nemůžete ani vejít, je vám platné jak mrtvému zimník, jako jo. A to samozřejmě ti politici oba dva věděli a přesto tu argumentaci nechali u toho A a neřekli těm lidem to B. A když tam někdo vykreslí krásnou mapku, kde je všechno modré, což mi na stránách, to jsem se smál, protože oni použili dokonce i odstín modré, kterou my máme na webu, jo, aby to úplně jako ti lidi jako mentálně jak kdyby předpolovali a ukázali, že vlastně pravda o vodě, to vůbec si nedělejte žádné starosti, to, o čem oni informují, to je úplná blbost, to vůbec nemusíte, dívejte se, jak je to krásné, všechno je modré a tady máte 2 tečky, severní Morava, ta je žlutá, už není šedá, už je žlutá
A Beroun, to jsou ti, kteří teda prodali i ty trubky. No to je problém, ale to je jenom 10% celé České republiky. A když to překlopíte potom do té barvy, kolik z toho je provozované, v rukou koncernu přes provozní smlouvy, no tak zjistíte, že z té modré tam je maximálně 40%. Tak jo. A to říkám maximálně a ještě k tomu té infrastruktury u těch malých měst, obcí nebo těch regionů, kde to ta efektivita toho provozování je samozřejmě daleko nižší než ve velkém městě, kde je na jednom fleku žije milion lidí, že? Takže ti lidé prostě i tito lidé, kteří nás zastupují a jsou v poslanecké sněmovně, se buď nechají zmanipulovat do toho, že prostě argumentují falešně, anebo je to ještě hůř, oni sami vědomě manipulují, jo. A to je věc, která je zoufalá a myslím si, že právě proto jsem velmi rád, že občané, čím dál tím více, my tomu věnujeme strašně moc úsilí, té osvětě, jo, to... Kdybyste věděli, kolik je kolem toho práce a díky za každého člověka, který prostě začne sdílet, šířit, přemýšlet, začne se zajímat, jak je to u něho doma, komu vlastně platí, kde končí jeho peníze, jak je to u sousedu, kde je jiná firma městská a najednou zjišťuje, že tam se investovalo třeba o třetinu víc a ještě tam přišly takové peníze z dotací a u nás to není. A že ten geniální ředitel té vodárny, nějaký, já nevím, Brzlík, jo, jedno, řekněme, že se jmenuje Brzlík, vám tam vykládá, jak dosáhl nějakých certifikátů o tom, jak je geniální ta jeho firma a přitom z té fabriky skončila skoro miliarda v soukromých rukou a oproti okresním vodárnám investovali daleko méně do infrastruktury a nedostali žádné dotace a cenu vody mají 20 roků nejdražší v regionu, no tak v tu chvíli ti lidé, když toto pochopí, tak jdou a volí ty lidi, kteří prostě s tím začnou dělat pořádek. Jo, a nedají se opít rohlíkem. A i ty pořady, které děláme spolu, za to vám chci poděkovat, protože ono se to nezdá, ale vy samozřejmě oslovujete určité spektro lidí, kteří nejsou ovce. Já sleduji ty vaše pořady i v některých jiných odvětvích, nebo mě na ně někdo upozorní, tak to sleduju, tak se na to pouštím, když je to téma, které mě zajímá, nebo vypadá, že je zajímavě podané, nebo je tam zajímavý člověk. A já věřím tomu, že lidé, kteří vás poslouchají, mají otevřenou hlavu, jo? Že oni přemýšlí, dělají si svůj názor. A já vždycky říkám, prosím vás, nevěřte mi, nevěřte koncernu a nevěřte politiku. Poslechněte si všechny tři a udělejte si vlastní názor. V životě jsem nejlepší. V životě jsem neslyšel politika říct něco takového. Přesně tak. My také nabádáme lidi k tomu, aby si ověřovali ty informace, aby polemizovali, aby nějakým způsobem kriticky mysleli, protože to kritické myšlení je dnes posouvané do té roviny pouze správného jaksi směru, ale nikoli všeobecně kritického myšlení na cokoliv. Takže se snažíme přesně pronikat i do jiných dalších odvětví. Ano, v podstatě, jak jste nadnesl, je to stejné ve zdravotnictví, je to stejné i třeba v dopravě, v jakýchkoliv jiných energetických odvětvích. V podstatě je tam zadrápnutá určitá mafie, která si zisky a produktivní sféry a produktivní segmenty toho hospodářství snaží postavit tak, aby z toho těžili co nejvíce zisku a ty nerentabilní části ponechá tomu státu, který vlastně musí investovat a oni pouze tahají ty zisky z toho odvětví. Zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě, inženýr Radek Novotný je stále naším hostem a po písničce budeme pokračovat dál. Mikrofonu vás zdraví Vítek, který vám přeje příjemný poslech. Zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě, inženýr Radek Novotný je hostem stále na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek. My si povídáme o novém návrhu ústavního zákona, který zanedlouho bude vstupovat do hlasování poslanecké sněmovně. Politici si to samozřejmě uvědomují, si myslím, nebo ti, kteří se o to zajímají, tak si uvědomují, že státu jsou ukládány řady povinností ohledně správy a investic do vodárenského průmyslu, ale už tady nejsou ta práva určovat v rámci státu, kam poputují ty výtěžky z vodného a stočného. Proč se podle vás tlačí na ústavnost tohoto návrhu zákona a neprosazuje se jako jakýkoliv jiný obyčejný zákon? Proč se povyšuje nebo proč má mít charakter ústavního zákona ten zákon? To je taky docela zajímavá otázka. No, to je vynikající otázka. To je vynikající otázka. A já budu teďka, já teď budu absolutně politicky nekorektní, protože se loví voliči. To je u nás žádoucí, je na svobodné vysílání. Protože jsou u nás teď v tuto chvíli, poslední 2-3 roky, téma vody zneužívaná politickými stranami. Pozor, ne politiky na regionální úrovni, kteří žijou na těch dědinách, ne politiky na těch městských dětech, ty to taky vnímají a ví, že to je třeba. Ale hlavně vedením politických stran, které tam už jsou ty špičky a za nima jsou ti, kteří tahají za nitky a ti lobbysti a ti, kteří si tam ty svoje nominanty dostali do těch pozic. A to si myslím, že platí skoro pro každou politickou stranu v České republice a nejenom v České republice.
A oni pochopili, že v okamžiku, kdy nebudou o tom mluvit, tak zaprvé ten, kdo o tom bude víc mluvit, a to sucho tady je, anebo to je vidět, že nám hynou lesy a že máme problém, tak prostě budou přicházet o voliče a naopak, když o tom budou mluvit, tak ti voliči přijdou. Jo? Protože co potřebuje politická strana? Když se podíváte na spektrum, tak u každé najdete nějaké tři témata. Když se podíváte na posledních 20 let, tak prostě slibu v tomto tématu najdete moře, realizaci najdete v podstatě skoro nic z toho, co oni měli jako hlavní téma. Profilují. A teď je tu téma voda, která je před 20 lety, když já jsem v roce 2002 někde napsal na to analýzu, tak mi jeden ministr, z roce 2002 si teďka domyslíte, kdo to je, řekl, proč se o to vlastně starám, když ta voda nic nestojí. Na rovinu to mi řekli i novináři, když jsem jim posílal, že vodárny skupujou, jsou zahraniční koncerny, rozbory, které jsme posílali městům a obcím, tak mi tehdy v podstatě ze všech, dokonce si myslím, že i z reportérů nebo z nějaké takové té redakce, která to nějak jako selektovalo, přišlo, že to je téma, které prostě se týká minimálního nákladu na rozpočet rodiny. Já říkám, ale pozor, uvědomte si jednu věc. Dnes máme cenu vody na, já nevím, polovině hodnoty eura, ale venku stojí to ta voda 2-3 eura. To znamená, za 10-15 let budeme na 2-3 eurech, stejně jako jsme u benzinu, u nafty, u všeho. A teď buď ten polštář, který je takhle vytvořený, využijeme na obnovu zanedbaných trubek toho minulého režimu, a nebo to někdo sežere a začne ten polštář vycucávat ven do zahraničí. A to ty politiky fakt nezajímalo. Oni tomu jednak nechtěli rozumět, jednak by jim to přidávalo práce a jednak se tehdy honili privatizace a ti si tam dělali z toho vlastní kšeft, ti politici. Jo? Takže tam jsme narazili na tenhle pohled na začátku. A to, co se bavíme, jak to půjde dál, nebo jak by to mělo jít, proč se to dává do ústavy, tak já jsem viděl ústavní návrh, který předložili komunisté, KDU, ČSL, STAN a tady tento, zatím tyhle ty čtyři. Vím od lidí z ČSSD, z ANO, že se diskutuje i tady, že existují nějaké návrhy i tam, ale fyzicky jsem je neviděl, takže nemůžu se k ním vyjadřovat, ale k tomu, co jsem viděl tady, tak asi nejrozuměji vypadal návrh, který měl připravený STAN, kde jsem velmi rád za změnu, která prošla ve vedení STANu, protože prostě to, co tam bylo předtím, bylo jasné, že žádnou změnu nikdy nezrealizuje viz Zlín a pan Gazdík ze Zlína, kde 8 let seděl primátor Zlína ze STANu ve vedení a kryl protiprávní stav, snažil se, aby nebylo dosaženo pravomocných rozsudků a jednal. A my jsme pana Gazdíka informovali o tom, že vlastně ten člověk přímo jedná proti tomu, co oni prezentují jako politická strana a oni prostě nebyli schopni si udělat pořádek s vlastním primátorem, jako jo, a oni ani nechtěli podle mě, jo. Takže teď tam přišel pan Rakušan, což je podle mě relativně slušný, nebo ne relativně, pro mě je to zatím slušný chlap a věřím tomu, že STANu dává úplně jinou váhu a myslím, že i pan Farský je jiná garnitura, než je pan Gazdík, jo, a Adámek. Ale reálně ten jejich návrh vypadal nejlíp z toho, co bylo předpřipraveno, ale když se podívám do tohohle návrhu, tak tam nic z toho není. Takže mám obavu, že z těch návrhů, které se tak jako běhají, to furt je jenom postavené na tom. Já jsem včera mluvil s jedním poslancem, před chvilkou jsem o tom mluvil. On mi argumentoval, pane Novotný, neřešme teďka peníze, zadržme nejdřív vodu v krajině. Jako první myšlenku, kterou vypustil z pusy. A já říkám, a s čím zaplatíte to, abyste zadržel tu vodu v krajině? Pozor, to není myšleno ve zlém, to je chlap, který jako přemýšlí, jenom si neuvědomoval a bacha, těch lidí tam bude, jestli tam máme 200 poslanců, tak já jsem přesvědčený, že 180 poslanců, nebo dobře, 170 poslanců, bude přemýšlet úplně stejně. To, naléhavost sucha, prostě musíme vyřešit to sucho, ať to stojí, co to stojí. Oni vlastně neví doteďka, že na konci je nějaký, jako nějaký parazitní systém, nebo systém dobývání renty. A oni vlastně netuší, že ty peníze nejsou zacyklené. To znamená, oni berou, proč řešíš teď peníze, tak to jasně, vždycky to zaplatí lidi, tak to tam prostě pojďme rozhodnout, ať už stavíme, ať už prostě se ta voda zachytává. A já říkám, zaprvé to, prosím vás, přehrady nepostavíte za 10 let, jako jo. To znamená, než vyřešíte EU, vyřešíte vlastnické vztahy, vyřešíte odstěhování vesnic a podobně, pozor, ústavní úprava vám tady dává daleko silnější práva, jako vyvlastňovací a tak dále, takže na kšeft je to hodně dobrý, z pohledu těchto jako myšlenek tam má to nějakou logiku,
ale neřeší to ty peněžní toky. A jsme zase u zákonu zachování hmoty a Archimedův zákon. Objem zadržené vody v krajině rovná se objemu zadržených financí vodou v krajině generovaných. Jo? Protože my ty peníze potřebujeme do těch investic jednotlivých řešení nalít a vždycky je zaplatíme my jako lidé buď v ceně vodného, stočného, anebo z rozpočtu měst a obcí, to znamená z daní. A tady je to, co tady v těch návrzích prostě nikdo, ani v jednom z těch návrhů to komplexně není řešeno. A právě proto já ten rozbor, to pojede příští týden, teďka probíhá, teď jak ty dva telefony, co jsem tady měl během tohoto rozhovoru, tak mi volali z tiskárny, už mi poslali SMSku, že to mají pro nás připravené, my to vezeme, jde to do poslanecké sněmovny, na podatelný, na senát, na podatelný, každý poslanec, každý senátor dostane fyzicky ten rozbor, který jsme udělali, včetně toho návrhu, včetně zdůvodnění s prosbou, aby si to ověřili, udělali si na to pak vlastní názor a pokud možno, aby nám dali ten vlastní názor na vědomí, že to chceme publikovat mezi veřejnost, aby se to neproběhlo někde v zákulisí, aby lidi věděli, my to všechno zveřejníme na stránkách. Já jsem předem dal na vědomí po tom, co jsem si to několikrát načetl, že nedoporučuju žádnému poslanci a senátorovi to schválit, protože to je past na stát, na nás, na občany. Jo? A věřím tomu, že tím vyvoláme u části poslanců zděšení, ale nakonec pozitivní. U těch lidí, kteří nás znají a ví, že to myslíme pro to, aby to fungovalo a že to, co děláme, je postavené pro zájmy lidí a státu, tak těm to jenom zvedne kredit nebo argumentační linii. No a že to bude darebákům vadit, to je jasné. Jo? Takže to je mi celkem na rovinu jedno. Jo? Jako řeknu zcela otevřeně, to, že se to nebude líbit lidem na ministerstvu zemědělství, mi se taky nelíbí, jak jedná ministerstvo za posledních 20-30 let. Takže já jsem občan a mám právo svůj názor vyjádřit. A tady, když tam přidají 4-5 věcí, které si myslím, že tam přidat do toho ústavního zákona jde, a pak přidají principy, o kterých se můžeme ještě taky pobavit, pokud bude na to čas, nebo to necháme na další debatu, tak v tom případě vím, že na ministerstvu nakonec zvítězil zdravý rozum a díky bohu za to. To bychom asi nechali na příští debatu, abychom to nerozmělňovali příště a lidé z toho neměli zmatek a abychom i zkracovali ten pořad v tom, aby lidé opravdu se nenudili až k konci, protože přece jenom čím delší je pořad, tím je horší přimět lidi, aby vydrželi až do konce. Mimochodem, máte informace o tom, že poslance obcházejí lobbysté. Vy jste se toho částečně i dotkl v některém z předchozích vstupů, že poslance obcházejí lobbysté, kteří se jim snaží vnutit fiktivní, iluzorní představu, to je lepší, o tom, že tento ústavní zákon vrací vodu do rukou měst a státu, brání dalším privatizacím, prostě, že se snaží tento zákon nalakovat na růžovo, ve své podstatě úplně převracet jeho skutečný význam. To jsou v podstatě ti lidé, kteří lobují za tento zákon. Dívejte, já mám úplně, mě volalo asi 7 poslanců různých a jiní, než o kterých jsem mluvil doteďka, jo? Nebo jiní lidé než do toho, z různých politických stran, s takovými těma otázkama. Pane Novotný, prosím vás, máte takový a takový návrh, viděl jste ho? Je v tom návrhu, já tomu nerozumím, je v tom návrhu napsáno, nebo je to nějak schováno do těch paragrafů, že vše potřebné, co prostě zabraňuje dalším privatizacím vodáren, tam je uvedeno? A já říkám, no, vzhledem k tomu, že 70% je jako zprivatizováno nějakou formou, ano, těch 30% se totiž už evidentně prokázalo, že je schopno fungovat bez těch koncernů a tam ti politici už vidí, že privatizovat je blbost, ale pozor, v těch 70% nic negarantuje, protože to, že končí smlouva, neznamená, že ti politici se nenechají přesvědčit znovu a nebude prodloužena smlouva o dalších 10 let, jo? Nebo nebude realizovaný nějaký jiný přelakovaný provozní tunel, jo? To znamená, tam nic garantované nemáte. A teď ti lidi říkají, no a víte, a nám tady přišli s tím návrhem, že by to s náma chtěli projednat. To vypadá velmi korektně, když přijdou nějací lidé, kteří řeknou, máme tu návrh zákona, chceme ho s vámi projednat. Proč bychom nesvolali klub a nesedli si k tomu, že? Proč bychom si je nevyslechli? A oni mezi tím, kdy čtou ty paragrafy a tu naléhavost toho problému vysvětlují tím suchem, prostě řeknou 3-4 věty, které prostě jsou jak kdyby špendlíček na hlavičku, kdy vám někdo zatluče tu desku rovnou do té hlavy. Jo? Voda se vrací do rukou českých.
zabroňuje to dalším privatizacím. A to, když slyšíte v tom rozhovoru, tak vám nakonec v té hlavě zůstanou tyto 3-4 podprahové věci a řeknete si, není, a jo, a řeší to sucho. Tak vlastně v tu chvíli vy si řeknete, no proti tomu já ani hlasovat nemůžu, jako vlastně, jo, nic jiného lepšího tady zatím nebylo. Takže nevím, jestli to dělají u všech politických stran, to nevím, protože se neozvali ze všech politických stran, ale u těch, co se ozvali, vím, že to dělají, nebo mi to bylo řečeno, že to dělají. Jo? A pochybuji, že ti lidi si vymýšleli, nevím, nepředpokládám, protože z obsahu toho rozhovoru bylo konkrétní konstatování a konkrétní informace. Jo? Takže já jsem těm lidem jako slíbil, já vždycky s těma lidma mám korektní vztah v jedné věci. My jsme jako nezisková organizace v podstatě i v pozici trochu novinářů, to znamená, když mě někdo tlačí, aby prozrazujem zdroje, tak říkám, nebudem prozrazovat zdroje. Je to jednoduché, obejděte si poslanecké kluby a prostě začněte se ptát a oni vám to stejně potvrdí, nebo někteří vám potvrdí, že se třeba nic u nich takové nedělo. Ale hlavně ono to má logiku, že něco takového probíhá, protože je jasné, abyste to řekl, že poslanecká sněmovna to nestačí 101. To máte ústavní zákon a ústavní zákon potřebujete prostě dvoutředinovou většinu, myslím, jestli se nepletu. To je pravda, ano. No, jo, takže oni musí sehnat lidi i z jiných opozičních stran. Já jsem se vás na začátku ptal, kdo podle vás stál za velmi chytře a důvtipně postaveným návrhem takovéhoto ústavního zákona. Myslíte, že chapadla vlivu a moci vodárenských koncernů nebo lobby vodárenských koncernů ze zahraničí dosahují až do tak vysoké politiky, že samotné ministerstvo zemědělství se pokouší do české ústavy vpašovat trojského koně za konzervování peněžních toků zisků z vody zahraničním koncernům, respektive oni to dělají velmi chytře, protože takto explicitně to tam samozřejmě uvedeno není, ale oni v podstatě odebírají právo českému státu určit, jak naložíme se zisky z vodného a stočného. V tom ústavním zákoně není žádná garance, že stát určuje, stát to právo nemá, čili se odstraňuje dohled státu nad nakládáním peněz z vody, tím, jak budeme nakládat s penězi, které všichni za vodné a stočné platíme, a to oni chtějí právě vpašovat do ústavy. Takže moje původní otázka, sahá zákulisní lobby vodárenského průmyslu až tak do vysoké politiky, že je schopná takto chytře podsunout jaksi něco, co se tváří na první pohled jako vznešená idea bojem se suchem, ale ve skutečnosti státu negarantuje dohled nad penězi, které za vodné a stočné platíme. Já udělám něco, co normálně nedělám a odpovím v podstatě manipulačně. Vy vidíte jiné logické vysvětlení než to, které jste teďka řekl? Já ne, jo, takže... Já taky ne, právě takže prostě já to nevím, nejsem schopen říct, že za panem tím a tím přišel ten a ten, to prostě oni samozřejmě tohleto nikde nepublikují, ale logicky ten, kdo to píše, tak musí vědět, ne ten, kdo to píše, pozor, ti právníci, co to psali, to psali podle mě dobře, já jsem je vlastně za to i pochválil, jenom mi tam chybí to, že tam není ten konec a... Zadání dostali od ministerstva zemědělství. Ministerstvo zemědělství 20 let upozorňujeme každého ministra ministerstva zemědělství, každého ministerstva životního prostředí, když se vymění vlády, upozorňujeme na to, co se stalo ve vodárenství v letech 96 až 2006. To znamená, všichni od nás dostávají dokument, je tady takový a takový problém, nastali ho vaši kolegové, řešte to. Reakce pravice, levice, teďka další skupina, která je kolem ANO, nikdo to neřeší. Beru na vědomí. Někteří, jo, jako... Ani neberu na vědomí. Sešli jsme se s panem Brabcem, považuji pana Brabce za nejchytřejšího ministra životního prostředí, který tam do té doby byl. A první fázi vypadalo, že nejenom prozřel, že dokonce má úplně stejný názory, jako mám já, že je třeba s tím řešit. Dostatečně se vyhraňoval i v nějaké době proti lidem, kteří jsou v různých sdruženích a říkal, lidé jsou prostě z mé v rukou korporací a takové vyhlášení byly hodně, jako podle mě, přesné v médiích od ministra životního prostředí. Myšlenka, musíme zřídit jedno ministerstvo provodu, kde prostě je logické, že to nebude část finance, část ministerstvo zemědělství, část ministerstvo životního prostředí, část ministerstvo zdravotnictví. Tím pádem dělá něco, no, přesně. Nikdo za nic neodpovídá, protože celek nemá jednoho vůdce. Jo? A hlavně, když se mění politické složení, tak přichází nový se svými prioritami, se svými kšeftíkami, se svými pohledy. Jo? A to nemusí být jenom negativní. Jo? Tak prostě tohle je něco tak bezkoncepčního, co samozřejmě se mi líbilo, že Brabec tohle to pojmenoval.
Má pořád mu a můj respekt, protože si myslím, že se relativně snaží. Problém je v tom, že velmi ubral a když jsem ho párkrát viděl teďka už na nějakých přednáškách nebo na nějakém vyjádření v médiích, tak jsem si všiml, že za ním stojí ti lobbysti, jo? o kterých on předtím jako jemně upozorňoval nebo dost výrazně, neříkal konkrétní jména, ale bylo jasné, o kom mluví, tak ti už dneska stojí za ním, jak se dělá taková ta politická scéna, kdy stojí ministr, něco říká, kolem něho stojí toxový. Tak tam už stojí ti lidi, kteří jsou zodpovědní za vyvedení vody v jednotlivých regionech do koncernu. No tak v tu chvíli pochopíte, že najednou ministerstvo životního prostředí přestalo zveřejňovat některé odkazy na naše příspěvky, že prostě jsme nemohli vkládat, nebo dokonce nevím, jestli můžeme vkládat na ministerstvo životního prostředí, na Facebook nějaké příspěvky, že nám prostě to najednou odstřihli, že když jsme požádali o pomoc, tak vlastně bylo řečeno, že se jako pomoc bude dít v řád tak každému, kdo s tím chce pomoct, ale reálná pomoc nepřišla žádná. Takže jo a já nevím, nějakou dobu jsem ho měl jako přítel na Facebooku a už není můj přítel na Facebooku. Prosím vás, to je jeho právo, já to respektuju, ale a určitě je mi to v podstatě v dané chvíli, když vidím, že tam za ním stojí ti lobbysti, tak už je mi to i jedno, jo? Ale problém je někde jinde. Problém je, že ve straně prostě nemá tu pozici, aby byl schopen to prosadit. Jo? A myslím si, že je v podobné pozici jako kdysi Sobotka, kdy lidé kolem Grosse a lidé, kteří tam jeli, tam prostě v téhle těch šmelinách jeli a ten Sobotka, který jako ministr financí věděl, že ten problém je opravdu závažný a chtěl to řešit, tak prostě dostal po uších a on se z toho vlastně stáhnul a nechal to být. Jo? A pak přišla ODS a ODS v tom jela celou dobu od roku 96 Plzeň, jo, a pak Praha a tak dále, takže samozřejmě pan Topolánek asi se do toho nepohrne, aby si vyřizoval jako špínu ve vlastní straně, ve velkém pan Nečas s vyhrnutýma rukama má krásné billboardy, nevím, jak víme, jak to skončilo, takže prostě u ODS nečekávám v tomto pohledu žádnou nápravu do té doby, dokud neudělá nápravu, dokud se nevypořádá z minulosti ve vlastní straně, jo, a pozor, to neznamená, že v ODS zase nejsou rozumní lidi. Hebnarová v Kroměříži riskovala všechno, to samé v Náchodsku, členka představenstva, paní Hronová, taky všechno, bez ohledu na to, že jsou z ODS a vůbec jim to nevadili. Prostě kašlali na to, co vykládá vedení politické strany a že dostává befel, že nemají otravovat a nemají dělat problém, že prostě je tu dobré, ta privatizace už přece proběhla tam a bránili to zuby nechty. To samé Mladá Boleslav. Tam se spojili rozumní lidé z ODS s rozumnými lidi z ČSSD a ubránili Mladou Boleslav. Takže jo, nejde to říct, jako že celá ta strana jsou darebáci. To je blbost. Je třeba se dívat vždycky na ten konkrétní region a v tom regionu na konkrétní lidi. A kde ti konkrétní lidé co dělali? Výsledek práce vždycky hodnotí. Takže to je proto, aby lidé zas to nebrali tak, že Radek Novotný, který tady něco 20 let jako dělá, paušalizuje, že všichni z ODS jsou darebáci. Já říkám, že v každé straně najdete 5% neskutečných darebáků, 5% neskutečně odvážných lidí a 90% lidí, kteří o tom nic neví. Takže se pojďme s těma 5%, pojďme pomoct těm 5%, probrat těch 90% veřejným míněním, tlakem veřejného mínění, a těch 5% těch darebáků nemá šanci. Pokud nás, my jako lidi, nebudeme probouzet těch 90%, tak a nebudeme dělat to, co třeba děláme my teďka tím rozborem. To je podle mě občanský přístup. Já tomu rozumím, tak zadarmo udělám něco, co by jinak analýzu stála třeba, nevím, 300 tisíc. A já jim ji dám a dám jim všem zadarmo a řeknu, pokud vám to k něčemu bude, tak pak se rozhodněte, jakou částkou podpoříte nadační fond. Pokud nepodpoříte, je nám to jedno. Je to vaše rozhodnutí. Ale současně to dáme těm lidem a ti lidi budou vědět, o čem se tady bavíme. A nebude to tak, že za zavřenými dveřma se domluví dva papaláši mezi sebou a my na to celý život budeme doplácet, na naše děcka taky. Blížíme se ke konci našeho rozhovoru. Ono se to netýká pouze vody, ale mnoha dalších odvětví, jak jsme říkali, českého průmyslu. Nicméně, co se minimálně vody týče, je právě tohle důkazem, že reálnou moc ve vodárenství v Česku třímají v rukou zahraniční koncerny a korporace a všechno to soudní handrkování je jenom trapným divadlem, kdy soudci předstírají, jaká máme práva,
ale ve skutečnosti všichni zatraceně velmi dobře vědí, kdo se snaží určovat pravidla v České republice. Tedy pokud to domyslíme ad absurdum, podle tohoto návrhu ústavního zákona bychom za vodu platili dvakrát. Jednou vodné a stočné, poprvé to by odtékalo na účty zahraničních vodárenských koncernů, ale zároveň bychom museli ze svých daní platit podruhé miliardy na udržování a opravy potrubí a čističek, aby zahraniční koncerny měly snadný zisk a nemuseli na ně sáhnout, tedy jednou dírou nám peníze zisků z vody, tedy vodné a stočné, co my platíme, odtékají pryč do zahraničí na účty zahraničních koncernů a tím pádem my z toho, co za vodu zaplatíme, nemáme ani korunu. Takže musíme tuto ztrátu kompenzovat, sanovat podruhé z našich daní ještě znovu. Místo toho, abychom peníze, které stát utrží z vodného a stočného, které všichni platíme, opět vraceli do vodárenského průmyslu. To je vlastně to gro a úplný ten základ toho našeho rozhovoru, kdybychom to tady závěrem shrnuli, o co v tomto ústavním zákoně vlastně jde. Já si myslím, že jste to řekl z 80% úplně přesně a pak je tam drobnost, kterou já vidím ještě jednodušeji, bych to zjednodušil. Prostě vždycky to zaplatíme my. Když platíme vodné stočné a víme, že před náma jsou investice, tak asi každý občan bude ochoten zaplatit i větší cenu vody. V okamžiku, kdy bude vědět, že ty peníze mu budou sloužit a poteče čistá voda bez ledu, bez jedu, bez plastu, bez chemie, bez pesticidů. A bude vědět, že té vody bude dost. Ale v okamžiku, kdy to funguje tak, že z toho na severní Moravě 40% odteče do Španělska, z toho, co se zaplatí ve vodném a stočném, a čistírny odpadních vod a tyhle ty věci tady musí financovat města nebo obce ze svých regionů nebo kanalizace. A ten soukromý koncern potom řekne, já vás připojím a zaplatím vám za tu vaši infrastrukturu nájem 100 korun nebo 1000 korun ročně. A to je investice, která stará 30 milionů, 80 milionů, 200 milionů. Tak v tom případě jsme absurdistán a za dobu, kdy se ty trubky vybydlí, to zaplatíme po třetí. A tohle je třeba prostě zastavit. A myslím si, že všichni chápeme, že když přijde změna klimatu a opravdu bude to nastaveno tak, že všechno, co zainvestuje se, tak se vrátí do toho odvětví a nebude to stačit, tak když ten stát v tu chvíli řekne lidé, musím zdražit, protože potřebuju prostě postavit tu přehradu nebo vyřešit financování tady vodního zdroje a připojení obyvatel na jiný zdroj, a investice bude taková, tak je tady i nějaká, já si myslím, že soudržnost společnosti, kde existuje sociální cítění a já v tuto chvíli sice bydlím ve městě, kde cena vody je relativně nižší, nebo není úplně nízká, ale nižší a je tady vody dost a chápu, že když někde není, tak že ten stát šáhne do té státní kasy a prostě tam to postaví, ten přivaděč té vody. Ale v okamžiku, kdy vím, že ten přivaděč postavíme z našich peněz a tam za tím přivaděčem stojí koncern, který si posílá, teď řeknu 40%, 30%, 20% někam do zahraničí, protože on má právo podnikat, tak říkám ne, jestli má právo podnikat a chybí mu tam vodní zdroje, tak ať si ze svého zainvestuje, protože podniká a musí nést riziko, že přijde nějaký problém se suchem, že taky nemusí vždycky generovat zisk, když podnikání je taky o ztrátě. A o tom, že v tu chvíli, kdy nemám na investice, tak nebo potřebuju na investice, tak si zisky nevyplácím. To je podnikání. Jinak je to prostě kolonialismus nebo dobývání renty, kdy prostě my garantujeme soukromým firmám, že si vyinkasují zisky, ať se děje, co se děje. Tak to je podnikání, to přece není podnikání. Jako se podívejte na základní definici podnikání do jakékoliv ekonomické příručky a samozřejmě, že tam jsou diskuze o rizicích, vy můžete i zkrachovat. Jo, a tady my to máme nastaveno tak, že nemůžu zkrachovat. No, tak to je proti logice i proti zákonům ekonomickým i rozumím, i selského rozumu. Jo. A nezlobte se na mě, já myslím, že lidi by měli mít právo, aby to tu fungovalo rozumně, ne aby to fungovalo, že si to někdo prolobuje. To je takové to kapitalistické podnikání, kdy pokud mám zisky, tak je to kapitalismus, nesahejte na mě ruce pryč. A pokud mám ztráty, tak najednou socialismus, kompenzujte mi to, dejte mi ztráty. Jo, něco podobné jako s koronavirem a tak dále. A to je možná krásná věc a tu naši diskuzi navrhuji ukončit. Protože to jsme tam našli taky v tom rozboru, protože když se zamyslíte na tom, že najednou někdo úplně odsunul myšlenku řešení půdy a lesů. Prostě jenom přehrady, jo? Jak to tam v té důvodové zprávě je řečeno. To je pravda. Tak a dostáváme se k půdě a půdu tady vlastní agrobaroni, solární baroni, agrobaroni a já si myslím, že půda přijde v nějakém okamžiku na přetřes taky,
A přijde to přesně v tom režimu, o kterém jste řekl, kdy agrobaroni řeknou, my to budeme dál provozovat, my vám uděláme remízky, my vám uděláme, co chcete, ale vy nám to zapleťte. Jo? A myslím si, že právě proto, že to není ještě takhle připravené, jo? A hlavně, že by v tu chvíli tohle bylo velmi, velmi výbušné téma v rámci složení poslanecké sněmovny, hlavně s těmi opozičními stranami, protože tady zcela otevřeně víme, o čem se bavíme. Bavíme se o tom, že tady máme pana Tomana, který je velký zemědělec, a pana Babiše, který je velký zemědělec, a ti, oni samozřejmě hodně pracují s dotacemi, takže pro ně kompenzace za to, že by něco takového museli financovat ze svého, to je velký náklad, tak pro ně v okamžiku, kdyby se prosadila tato kompenzace už teďka, by se o tom diskutovalo, ať se něco prosadí, ale jako teď neříkám, že si je správně, kolik je správně, teď to vůbec nehodnotím takhle, ale ta logika, proč najednou vypadla z toho ta půda, tak já si myslím, že je tady odpověď. V okamžiku, kdy bude sanace tohohle toho 100% garantovaná státem, kdyby tam něco takového bylo napsané, tak v tu chvíli by tam bylo rozepsané dalších 8 stránek o půdě. A v okamžiku, kdy to tam není, tak prostě tohle to tam není záměrně, protože ví, že se musí bavit s opozičními poslanci. A ti opoziční poslanci jdou, to vidíte na všech jednáních, na všech manifestacích, prostě jako jak jeden kluk, jedna parta proti prostě Timurovi, jo, a vykládají, že s Babišem nikdy nic, jo. Takže a v tu chvíli by se to těžko otevíralo, to téma v té poslanecké sněmovně, protože potřebují 2/3. Takže já si myslím, nevím, teď to je fakt jako jenom moje domněnka, jo, ale já si myslím, že tady je podstata, proč z toho vypadla ta půda. Že se bude potom zákulesně řešit, že v dalších zákonech pod tím se najde ochota státu kompenzovat tyhle ty náklady, které jsou s tím spojené, ve 100%, 80%, já jsem přesvědčen tu ve 100%. A v tu chvíli baroni klidně rozdělí velké pole na menší pole a začnou řešit i jiné osevní systémy a chránění půdy v době, kdy se sklidí a tak dále. Ale všechno to zase bude platit stát. Jo? Takže ono to fakt jako je o tom, že celé to vodárenství, a to není jenom o koncernech, to chci zdůraznit, jo? To je prostě o tom, že by celé to vodárenství nemělo být postavené na ziskovém systému. Pokud tam je nějaký ten ziskový potenciál, tak každý, kdo se k té pozici dostane, že ten zisk toho může cucat, tak začne naplno v tom režmezí, dokud má smlouvu, z toho prostě ty prachy tahat ven. A my jich tam máme málo. Tečka. Takže pojďme do toho, zacyklit tak, jak je cyklus vody, zacyklený odpařování, srážek, zadržení vody, pojďme zacyklit i ty peníze, garantujme to lidem. Jestli bude muset zdražit cena vody, protože budeme si financovat investice, zdraží cena vody, ale bude to průhledné, budeme vědět, kde ty peníze končí, a ne, že vypíšeme bjankošek teďka nějakému ministerstvu, které řekne, budeme stavět přehrady, udělá plán na 20 přehrad, které než zrealizuje, tak tady umřeme hlady a vodou. Protože bacha, voda znamená, problém s vodou znamená jiné potraviny, nedostatek potravin. A všimněte si, co udělali roušky. Co se stalo v okamžiku, kdy se vědělo o covidu, tak ti, kteří měli roušky, z toho udělali výnosný biznis, ty státy, a my jsme tady najednou hleděli a začali díky za vietnamskou komunitu, a to myslím v dobrém, a za lidi, kteří místo toho, aby kecali, sedli k šicím strojům a začali šít pro své známé a lidi kolem sebe roušky. Jo, a to je věc, která v okamžiku, kdy se budeme bavit o potravinách, a my nejsme soběstační v potravinách, tak si představte, co bude, my budeme jíst řepku, a to asi ne, že? Jo? Takže tím bych to skončil, navrhuji ukončit dneska tuhle diskuzi, vraťme se k ní z toho pohledu, o kterém jsem naznačoval, že jenom ústavní ochrana nic neřeší, protože v ústavě může být napsáno, že slon bude slášet zlaté vejce, slon nikdy zlaté vejce nesloží. To je, jak když řeknu, budu vás tím, že to máte v ústavě, tak jste chráněn. Prosím vás, my máme v ústavě právo na spravedlivý proces. Já se 17 let soudím v evidentní kauze vytunelování okresních vodáren. Mám ústavní nález, že soudy porušují ústavní práva mé, že soudí poruší dokonce ústavní práva ústavního zákonu, že nerespektuje nejvyšší soud ústavní soud. A co tě občanům je to platné? Za těch 17 let oteklo do zahraničí z těch dvou vodáren, ve kterých se bavíme, nebo ze tří, o kterých se bavíme, řádově 2,5 miliardy. A kdo těch 2,5 miliardy za tu nefunkční justici, za to, že to v ústavě mám a není to garantováno, kdo nám to vrátí? Kdo mi vrátí těch 20 let té práce, které je kolem toho odvedená, kterou mi nikdo nefinancuje? Kdo mi vrátí ten čas, který jsem prostě na úkor toho, že už jsem se rozhodl, že ten bordel nebudu respektovat a že se proti tomu postavím. Já jsem nevěděl, že to bude trvat 17 let, mi to fakt nenapadlo, že máme takový nevěstinec v justici, jo? Ale
To je jenom proto vám zdůrazňuju, tím nechci si stěžovat, já, to byla moje volba, já jsem to nemusel dělat, že? Ale tím jenom zdůrazňuju, že nestačí to, že bude mít něco v ústavě napsané. Musí být vymahatelnost té ústavy a schopnost justice a systém nastavený tak, aby to fungovalo. Jinak si do ústavy můžeme napsat, co chceme, je to zbytečné. No. Takže platí ono legendární skautské být připraven, případně modifikace vždy ve střehu. A ano. Jak bychom to mohli uzavřít. Pán Kryl to říkal analizovat. Jasně, politikům se nevěří, politik se kontroluje. Kontroluje, přesně tak. Žádné kulíčkování k politiku. Tak to bylo všechno. Naším dnešním hostem byl zakladatel Nadačního fondu Pravda o vodě, inženýr Radek Novotný. Radku, já vám moc děkuju a budeme se těšit příště na další témata kolem vody. Já také děkuju, řeknu jenom poslední větu, která bude pozitivní. Všimněte si, že se ozvali poslanci a chtěli znát náš názor. Před 10 lety nemyslitelné a věřím tomu, že jestli ten rozbor pošleme, tak to nebude tak, jak to bylo kdysi, že to každý bude říkat, že to je zbytečné, že jsme to poslali. Ale že se tím fakt budou zabývat. Jo? Berte to lidi jako velký posun. Já to beru jako obrovský posun, že se můžeme o tom teďka bavit v této rovině, i když jste poslouchali hodinu rozhovoru o tom, že tady máme nějaký problém, který vypadá jako závažný, ale vypadá to, že je snaha a zájem ho řešit. Tím bych to ukončil a děkuju za pozornost. To je velmi důležité a to je opravdu velký posun, který zaznamenáváme v rámci vody a vše, co s vodou souvisí. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a já vám děkuji za dnešní pořad. Doufám, že jste vydrželi až do konce, protože i když ta témata mohou být lehce složitější, tak my jsme se snažili zjednodušovat ten návrh ústavního zákona, tak aby to pochopil opravdu každý. Tento pořad si stáhněte nejenom na stránkách Svobodného vysílače, případně navštivte náš YouTube kanál, tady klikněte na tlačítko odebírat v pravé horní části obrazovky a to by bylo všechno. Zdraví vás Vítek, hezký večer. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.